Kdo z vás to zná? Kromě těch, co víme, to znají. Já jsem si to v sobotu zkoušel. Jo? A děláš jako někde jako něco podobného, nějakou takovou činnost? Tak já vlastně jsem správce sítě na městském úřadě ve Třetíně. Tam bohužel se používá 99% technologie Microsoft, takže jak jsem zjistil, jde to napasovat i na to, ale asi by to bylo takové drbání se. No, byla by tam podmínka, ale ne, jsou tam moduly i spouštění pro PowerShell, a pokud mají vlastně PowerShell nainstalované na od 7. nahoře, to už je přímo, nebo od 8. nahoře, už je to vlastně přímo v systému, tak dá se vlastně spravovat počítače i přes PowerShell. Tak o tom já nevím, o tomhle já nevím vůbec nic, to budu asi povídat všechno z kontextu těch Linuxů a tak, ale když tak doplňuji, no, já nevím, já mi právě přijde, že z těch systémů, které na ty DevOps věci se používají, je on zrovna takový jako nejjednodušší a má úplně minimální požadavky na to, aby se rozjel ve srovnání s tím, co jsme třeba zkoušeli předtím. A možná jako, že tam bude nějaká cesta. Já si teď fakt neuvědomuji, jestli tam oni tam mají nějakou oficiální podporu nebo ne, jestli tam píšou to na těch stránkách. Myslím si, že jo, že tam přímo jsou i moduly. Ale podmínka... Ano. Nebo ne, oni to... Moduly do Ansible. Oni to vlastně mají několik modulů pro různé věci. Můžeš připravit si vlastně databázi tak, že si tam vytvoříš databázi, vytvoříš uživatel, všechno. Máš to vlastně jeden modul, který si zavoláš a jenom mu předáš parametry. No? A je tam třeba i ten modul pro ten PowerShell. Že... Pak se podíváme, no, já tam jako k těm modulům se dostanu, tak si pak můžeme jako schválně vyskliknout i ty Windows. Já jsem se chtěl ptát. Klidně se ptej, já ti budu, když si mě budeš ptát na věci, které budu vidět, jako já nemám problém odpovědět. Hele, tak já než jsem jako dopsal to maso, tu hlavní část, tak pak jsem měl asi po svých 4 hodinu, abych udělal nějaký úvod a konec. Takže jsem tady viděl dva slajdy, jako, abych jako neskočil přímo do nějakého terminálu, tak ten původní je proč jako Ansible. Já jsem těch jako slajdů nebo nějakých výstupů na to téma je strašně moc. Kromě toho, že oni mají celkem velký web jako s dokumentací jako ten oficiální. A tohle jsou spíš důvody, jako důvody, které jsem jednak částečně jako s nima souhlasil v tom, co jsem si načetl, ale jako tak a jako tomu věřím, že to tak je. Ten první důvod, proč volit jako Ansible jako DevOps nástroj, jako z mého pohledu, to fakt jako subjektivní, je jednoduchost. A to je míněno tím, že pro to, abyste něco, nějakou mašinu spravovali přes Ansible, potřebujete jenom dvě věci. Potřebujete, aby u vás, nebo z místa, z kam to chcete spravovat, a na té cílové mašině jel Python. To je jedna věc. A to se ve většině případů ani nemusí řešit, protože jako ty distribuce populární většinou ten Python by default tam mývají. Když si třeba nastartuju, používáme Amazon, když si nastartuju na Amazonu stroj, který má image oficiální od Ubuntu, tak Python tam prostě jede, takže to je splněná podmínka. A to, že to musíte mít na lokále u sebe nebo prostě na té mašině, s kam to spravujete, tak je velká pravděpodobnost, že tam bude taky. Takže jedna věc je Python a druhá věc je mít tam SSH spojení. A to už v případě, když už spravujete nějaké servery, tak to je asi taky jako základní věc. Takže stačí tyhle ty dvě podmínky splnit a Ansible prostě rozjedete nebo můžete používat pro účely, které vám jako vyhovují nebo které vyhovují. A ta druhá věc, ta idem potence, hej, to nejde přeložit, já jsem to dával do jejich slovníku, já nevím, co to je, jako, prostě, ani nevím, jako, ale zní to dobře. Zní to jako impotence, prostě chci si to hrozně jako všechno protávat po se. Nevím, kdy tam mám dát těch Dček, Tček, ale toto je vlastnost, kterou má většina těch DevOps nástrojů a ta říká, že když nějakou akci vykonáte na tom stroji, na tom serveru vícekrát než jednou, tak nemá nějaký boční efekt. Prostě je to typicky, že třeba, já nevím, jsou různé konfiguráky textové a třeba v Postgresu musíte přidat, když měníte nějak práva uživatelů, tak musíte přidat řádek s tím, že povolujete třeba lokálním uživatelům přístup k databázím bez toho, ani by museli zadávat heslo. A kdyby tohleto nebylo děláno s přihlednutím té idem potence, aby se zavolali nějaký váš kód nebo nějaký kód, který by to řešil, tak by se mohlo stát, že vám tam ten stejný řádek přidá 10krát, jako, a to je blbost.
v případě toho Ansible, kdybyste dělali stejnou věc, tak on by si nejprve zjistil, jestli teda už ta akce byla provedena, a pokud byla, tak už ji nedělá a jako jde dál, jako provádí další činnost. A teprve, když zjistí, že nebyla provedena, tak ji udělá. Prostě máte jistotu, že nepokazíte nic, když nějaký skript nebo něco pustíte vícekrát než jednou, tak se prostě stane to, co se má stát. To jsou dvě základní věci, které prostě ta jednoduchost a ta idempotence Ansible splňuje a jako mě třeba vyhovuje hodně. Jako ta druhá, ta idempotence, to má fakt všechny, to mají, já bych řekl všechny ty dvou nástroje. Ale mě záleží tam hodně taky na tom, jak to napíšeš. Záleží to, jak napíšeš. Že se to může stát, můžeš to napsat tak, že on to bude do toho souboru třeba appendovat na konec opakování. Tomu se dostanou, jo, to se dostanou k tomu asi ještě dál. Jako dá se to i pokazit, ale když se budeš držet jako té cesty, kterou Ansible jakože ukáže, tak by se z toho měl vyvarovat. Já se tomu dostanu za chvíličku. Toto jsou obrázky jenom k tomu prvnímu bodu, k té jednoduchosti. My do dneška používáme Chef, což je taky nějaký DevOps nástroj. A zatím stojí firma Opscode. Chef je napsaný v Ruby a funguje, má tady tuhletu architekturu, že máte nějaký ovárací stroj, to je tam ten noťas, ale on to klidně může být i mašina někde jako na serveru, to je jedno. Prostě to je místo, kam vy ovládáte. Pak je tam nějaký Chef server, který uchovává veškeré informace o tom, co se vlastně s těma strojema má stát. Jako úplně typicky v tom šéfovi, šéf je šéf kuchař, že? Oni tam používají názvosloví, které vychází z kuchyně, takže vy tam píšete recepty a máte kuchařky a nástroj pro ovládání těch serverů se jmenuje nůž, jo? Takže on tak jako souvisí nějak s nějakou kuchyní a těma šéf kuchařema a typicky máte nějaké recepty, které jeden recept třeba říká, jakože nainstaluj Nginx, jiný recept říká, já nevím, nainstaluj prostředí pro Python a podobně. A vy máte sadu těch receptů, které spravujete na té lokální mašině, máte to uchované v Gitu, přes jejich nástroj Knife to posíláte na ten chef server, a když chcete, aby se to vykonalo na těch mašinách cílových, tak na nich musí běžet nějaký jejich software, který se zase nakonektí na ten chef server, stáhne si to, a aplikuje to. A je to ten pull mode. Je to prostě, že na ty mašiny si to jako, oni se tahají sami prostřednictvím nějakého jejich kusu softwaru. A podobně nějak funguje i Puppet. To je ta ikonka takové té zkumavky, ale ten neznám. Naproti tomu, ten Ansible, to je to Ačko, a ta vedle ta kostička, to je Salt, to je další jako nějaký DevOps nástroj. Tak ty fungují naopak, ty fungují jako push. Vy tam máte jenom tu mašinu, ze které to spravujete a vlastně přes pod sebe tlačíte na ty servery něco, co se tam prostě vykonává. Takže chybí tam ten s tím serverem, jak je tady. A třeba v našem případě my tohle to používáme. A jestli mám nějakou noční můru, tak to je to, že nám někdy spadne ten šéf server. Jako. To bych nechtěl jako zažít, protože to by bylo blbé. Když to tady je to jako o hodně jednodušší. A ty obrázky jsem vykadl z nějaké prezentace právě k Ansible. No, teď jsem si uvědomil, že tam vlastně se nedá ty linky, ale tam to doplním. Kdy u tohohle bylo potom takové přeškrtlý takový nápis too complicated a tady bylo přeškrtnuté too simple. Jako. Ale takhle to prostě funguje. Ono, když se to jako fakt úplně, kdybychom to úplně zobecnili, tak v podstatě přes ten Ansible dokážete spravovat cokoliv, na co se fakt zaškrtnete. On ten Python v nějakých externích případech ani není nutný na té cílové mašině, protože pokud by měla vaše lednička nebo televize nějak potržený SSH port, tak klidně přes Ansible byste si mohli jako s ním udělat cokoliv jiného. Takže to je jako proč, no, za mě. Protože se to fakt jednoduše nainstaluje a používá a zachovává to ten základní vlastnost těch DevOps nástrojů, že prostě to nic nekazí. No a k čemu se to používá? A tohle bylo peklo, protože já jsem sám nevěděl, jako co to jako znamená, ty termíny. A pak když jsem si teda nečetl, ten první a poslední byl v pohodě, ale ten prostřední, ten miliarda jako definicí, a já jsem si to nějak vysvětlil poslán. Takže ta první, server provisioning, to jsou nějaké úkony, které provedete nad nějakým jedním konkrétním strojem, abyste ho dovedli potom do nějakého stavu, aby on mohl plnit prostě funkci třeba webového serveru, databáze, nebo nějakou roli mu přiřadíte. A k tomu, aby tu roli mohl plnit, tak to znamená, že ho musíte v případě třeba, kdybyste byli na nějakou Amazonu nebo nějakou virtuálního poskytovatele,
nahodí ten stroj, v případě, že máte fyzický hardware, tak jste od tohle odstínění, ale pak tam určitě musíte aktualizovat jako ty balíčky, nainstalovat veškeré, které tam potřebujete, nakonfigurovat je, provázat je mezi sebou, možná, že tam budete muset nahrát nějaký kód, možná, že tam budete muset nahrát nějaký dům databáze, nějaké zálohy. Prostě to sada nějakých úkonů, která prostě končí tím, že ten váš stroj na konci je teda ve stavu, kdy už konečně něco dělá a můžete ho používat tomu, co chcete. Tak to je provisioning. Server orchestration je, když se na to nedíváte z pohledu jakože jednoho stroje, ale že to je prostě už sada. Už tam těch mašin máte třeba 5, 10 a jeden má roli databázového serveru, druhý je slide toho databázového serveru, pak tam máte aplikaci, pak tam je nějaký balancer. A Ansible vám umožní kdy, jakože orchestrovat, se říká, všechny ty mašiny mezi sebou. Když třeba budete dělat aktualizaci kódu nebo nějaký upgrade, tak můžete udělat jako sekvenci kroků, kdy třeba odejmete z load balanceru stroj předtím, než na něm spustíte nějaký upgrade, teprve potom, co ten upgrade uděláte a prověříte, že dopadl dobře, tak zase zpátky zařadíte do load balanceru a třeba monitoringu. Takže je to jakoby kolečko přes více mašin nebo přes více nějakých jako směrů a končí to tím, že prostě se provede nějaký zásah v celé té skupině serverů. No a application deployment, to je to nejjednodušší, to prostě je, že chcete třeba že chcete zaktualizovat kód své aplikace a zase se to komplikuje, pokud máte tu aplikaci na více mašinách a nechcete to pouštět ten skript jako ručně nad každým strojem zvlášť, tak se to dá prostě napsat tak, že ten deployment proběhne v celém tom klastru, ale zase organizovaně, že třeba se upgradeuje postupně po jednotlivých strojích. V případě, že by se stalo, že by to ten nejčerstvější kód byl nějaký jako špatný, tak se to třeba může stopnout hnedka po první aktualizaci prvního stroje. Trochu oslabíte celou tu infrastrukturu, ale prostě jde vám to dál. Takže Ansible, to jsou nějaké tři typové jako scénáře, k čemu on se jako tak používá. A možná bychom vymysleli i další, kdybychom se zamysleli. No. Tak to je úvod. Teď to nainstalujeme. Skoro je všechno. Znáte Vagrant? Nebo kdo nezná Vagrant? Vagrant a znáš VirtualBox? Tak Vagrant není nic jiného, než jenom command line rozhraní, takové jako přítulnější k VirtualBoxu. VirtualBox se dá ovládat i tak, jako normálně přes command line. Ale má takovou nějakou složitější syntaxi, ten Vagrant je hrozně jednoduchý. To je prostě, máš v systému nějaký Vagrant file, který vypadá, to je zase rubyovský kód, kdy tady máš nějaké bloky a jeden ten blok popisuje jednu virtuální mašinu. A ty tam řekneš, chci nastartovat stroj, který se bude jmenovat control, to je tohleto, pojede z image Ubuntu 14.04, kterou mám už tady staženou, nastavím mu hostname jako takový, control webbox, přiřadím mu takovou pevnou adresu a toto jsou už specialitky pro ten VirtualBox, kdy mu říkám, aby mu dal maximálně 512 MB ramky. To je nějaký hostname, nevím, čemu to přesně je. A tady ještě provisioning, jakože se po startu toho stroje spustí nějaký shellovský skript, který tam mám definovaný. A to, takhle mám tady definované tři stroje, jako jenom pro ty ukázky, které budou si s tím hrát, abych si nemusel zasvinit jako ten mateřský systém, který já to Macu, tak mám čtyři stroje v VirtualBoxu, to je Vagrant. Control, to je mašina, ze které budu ovládat, to je jako, že tam máš noťaz nebo klidně nějaký server, ze kterého budete řídit ostatní, a ty remote jsou jakože nějaké vzdálené stroje, které budu já jako na dálku ovládat. V tom Vagrant fileu, který jako potom vystavím jeden na ty stránky, nebo jak to vážu, mám tady rozklikli v tomhle, tak fakt není nic jiného než definice těchto tří mašin. Tohle je definice té mašiny control a tady je definice mašiny 1, 2, 3. Oni jsou potom úplně stejné tady tyhle. Ale co tam je jako zvláštní, nebo my jsme teď si měli nějakou session okolo Vagrantu, co tam je navíc, co se vám předtím nepoužíval, je, že právě tam je ten provisioning script. To znamená, že když ten Vagrant tu mašinu nahodí, tak v případě toho control spustí tady ten shellovský skript a v případě těch remote spustí tady tenhle ten skript. A to nedělá nic jiného, než že na té control mašině to vygeneruje SSH klíč a jeho public verzi nakopíruje do sdíleného adresáře a přes něj se to v tom rozdistribuje do těch remote.
Já si tím jenom zajistím, že z té kontrol mašiny se potom budu moct napřímo zháčknout do těch tří mašin okolo mě. Rozumíte mi, co tím myslím? No, aby se to musel přihlášovat. Aby se, aby, no, ono, normálně, kdyby to neudělal, tak tady s tady má by se zháčknout tady. By nešlo. Já tam nemám, já si tady mám vytvořený klíč, mám ho sem a pak už můžu. Jako no, to chtělo heslo, ne? No, mi to chtělo heslo, ale já prostě jsem to chtěl zjednodušit, aby to bylo jako bez toho. Tak prostě to jenom, já jenom zajišťuji, aby prostě mezi těma mašinama byla prostě SSH. To je ta první podmínka, co jsem říkal. To je ta první podmínka. Python tam je, no, Python tam je, takže to nemusím řešit. Takže, kdybyste si to chtěli s tím doma hrát, tak stačí si stáhnout ten Vagrant file, stáhnout si to Ubuntu 14.04 a potom udělat tyhle ty dva úkony. A je důležité udělat takhle po sobě, protože ten control najde první, vygeneruje ten SSH dál od rozdíleného adresáře a potom nastartujete Vagrant remote 1, 2, 3, stačí úkony začát potřeba jenom remote a on si ho potom vezme a nakopíruje v sobě. Já už tady mám potom rozjeté v konzoli, takže tam se přímo tady předtom. Tak, to ještě větší. Tak, třeba. Je to v pohodě? Tak, Vagrant status. To je příklad, který mi jenom vypíše, co mi jede nebo nejede. Jo, jenom když mi tři ty mašiny. Takže teď se zháčknu do té první z nich. Tak, jsem vnitř. Jo, teď jsem uvnitř toho kontrolu. Teď jenom, aby jsme měli zichr, že fakt stane se, jako dá šáhnout na ty stroje, tak pingnu nebo nějak, nebo zkusím se dostat na ten remote 1. To znamená, že... Ne, zkusím nám přímo tady zážitku, jestli to funguje. Máme na kopii tam na příkaz. To zvolá přímo z příkazové rad, zkusím na tu infanci. No, no, a to se dostaneme za chvíličku. On se mě první zeptá na to, že tam poprvé se připojuje, tak on se tam do těch novým host přidá tu IP adresu a teď už je klid. No a teď jsem na remote 1, tam program remote 1. Když se dostanu zpátky, tak jsem na control a teď mi tam znovu SSHčku, tak už se mě neptá na tom to a on mi tam přihlásí. Takže mezi control a remote 1 spojení existuje. To, jestli se to bude zkoušet, tak si to prověřte, protože by vám to mohlo zvát. No, a teď jak se instaluje teda ten samotný Ansible. To, co jsem dělal do teďka, to je vyloženě jenom, to jsou nějaké obezličky k tomu, aby když jste chtěli zkoušet, tak na tom lokálním prostředí si to můžete nějak jako nachystat. Od teďka dál už je to fakt už jenom Ansible. Takže proberu tady tyhle ty čtyři příkazy. První bude velice rychlý, protože jak jsem zjistil, Ubuntu 14.04 už to má. Není třeba nic dál dělat. Druhý, přidáme do repozitáře těch balíčků link na nějaký ten jejich Ofico Ansiblovský, kde je nejčerstvější verze Ansiblu. To chvilku trvá. Ty software dokumentickou monotonu máte Ansible, nebo co z toho obsahuje? Ty, já to jenom něco pro APTčku. Pokud by to byl ten repozitory, to bylo APTčku. Třetí krok je, že si zaktualizujete seznam těch balíčků, to je celá v pohodě. No a já musím nachystat ten čtvrtý krok. A to už je ta vlastní instalace Ansible. Toto je z pohledu, jak se to instaluje prostě v Ubuntu. V jiném systému to bude samozřejmě jinak. Pokud jste Pythonisti a používáte pip, tak nemusíte nic z tohohle dělat. Stačí napsat pip install Ansible. On přímo jako je i v jako pipovský repozitář. No a poslední krok je nainstalovat Ansible a spolu s Ansiblem se vám do systému dostane ještě tady tohleto, to znamená šablonovací systém Jinja 2, to ani nevím, co je markup save, Paramico, to je nějaká ta SSH, že? Nějaká ta knihovna nad tím. To je v Pythonu, co to jmenuje, protokol SSH. No. A ty další ani nevím. Ale je to hnedka, je to hotové. A teď v tuhle chvíli už tam máme Vagrant. Mám si to nainstalovaný. Tak, a teďko musíme malinko přivřít oči, protože já tady zase kvůli tyhle dva příkazy. To je jako kdybych to ani udělal.
tomu se dostanu později. Já tady, já mu tady šáhnu Ansible do jeho adresáře etc Ansible a něco tam změní. A já vám potom jako řeknu, co jsem tam udělal. A teď udělám to, co jsi říkal ty, že jsem teď na control mašině a normálně tam pingnu první jako přes systém. Jako normálně tím příkazem, jako jestli to jde na remote žije. A odpovídá, to je v pohodě. A teď udělám to samé, ping, ale přes Ansible. To má trochu jinou syntaxi a bude to mít i trochu jiný výstup, ale aspoň si uvěříme, jestli ten Ansible teda komunikuje s tím boxem nebo ne. Je to zelené, tak to komunikuje. Kdyby to nebylo zelené, tak je to špatné. Stejně tak bych mohl tady změnit, že můžu pingnout na remote 2, ale tady se mi zase objeví ta pitomá hláška s tím, že to poprvé celé ten story si jako přihlašuju, takže to jsou to, ale mělo by to končit zase jako pozitivní zprávy. Takže... To ještě neinstalované. Prosím? To ještě neinstalované. Ne, to tam ani instalovat nemusí. Já Ansible nainstaluji jenom na stroj, s kamer chci ovládat jiné. Tam jediné, ten Ansible teď funguje pod kapotou tak, že buď to mu parametrové, když jste příkazové řádky, mu zadávat nějaké parametry, které on si přeloží do Pythonního kódu, ten si nějak zdrcne, pošle na tu cílovou mašinu, tam to rozbalí a spustí to tam. Takže v podstatě ovládá tu mašinu přes Bash. Přes Python. Přes Python. Ale jako přes Bash, Bashy přes Python vlastně ten kód. Pokud má to, můžeme tam nejstavovat. Takže vlastně ten Python musí mít nejde na... Jo, Ansible, to jsem říkal, že Ansible musí být na obou dvou koncích. A Python musí být na obou dvou koncích, ale Ansible musí být jen na tom konci, ze kterého to budeš jako pouštět. Na tom cíli už ne. Ale existuje varianta, že můžeš jako fungovat i bez Pythonu na tom cílovém nodu. Že tam můžeš přímo jako dělat nějaké špinavé shellovské skripty, ale je to vyloženě jako specialita, která se třeba týká, že když si konfiguruješ třeba router, který prostě na sobě nemá Python, ale může na něj spustit aspoň něco, jako malinko přes Bash, tak to jde. Ale jako není to standardní cesta. Takže tímhle jsme si jenom jako nainstalovat Ansible, vidíme, že to něco dělá. Můžeme trochu jako si ještě tady udělat nějakou alternativu. Když teď pustím hosty na té mašině kontrol, a teď jsem, se mi vrátí kontrol. To je špatné místo. A jak tu přišel jako dobrý nápad? To se ti ohřál. Když ale spustím tohleto, tak se mi objeví co? Pustím Ansible na mašině remote, web, remote 1 Webox a pustím tam hosty. Takže odpověď bude jaká? No, remote 1. Protože ten příklad nedělá nic jiného, než že se prostě nakonektí na tu cílovou mašinu, něco tam provede, v tomhle případě provede jako, že zavolá hostmail a vrátí mi to zase trošku v jiné podobě. Je to zelené, takže to je dobré. A řekne, že to je remote 1. Takže teďkom jako jsme ve fázi, kdy jsme si řekli, co to zhruba jako ten Ansible je, k čemu slouží, jak se nainstaluje a máme prověřeno, že funguje a nějaké základní příklady, jako jsme se nám povedlo spustit. Nemůžeš to zkusit spustit s tím Verbose přepínačem nebo předvídáním? Verbose? Můžu pustit s Verbosem. Ty si to nemáš plán třeba plný? Ne, na Verbose. Ty by mi chlapá by viděl, co to generuje za brutality. Minus www, takže je to nežitý. To je v pohodě, ne? To si pak spustí na tom cílu. Tady někde... To je lidi, kdo se spustí. To právě z Pythonu, ne, když to máš ten šel, je to... Tam dole, to je druhým Pythonu. Jo, tady, je to to, ne? Je třetí option. To. Tady spouští Python, background, tam si byl nějaký template. Tady, on tam první ten, jako vlastně tam šupne, pak ho pustí a pak se to si smažil. A myslím, že tam je nějaký switch, který ti to tam jako nechá. Že se pak tam můžeš jako začnout normálně manuálně a podívat, co tam vlastně on provádí. Ale... na tom cíli zaznamenávat, co se provádělo, nebo to všechno... Jako jestli se nějak loguje? Tak musí, ne? Tak by nezjistil, co tam už provádělo za... Ne, to o tom nevím, že tam má nějaký log, který by se tam jako podle toho to rozhodoval. Ty moduly jsou udělané tak, aby prostě byly independentní, aby sami o sobě poznali, jestli mají tu akci provést, nebo jestli už ji provádí, nebo ne. Oni už jsou tak napsané. Chápu, že třeba nějakou instalaci
No to záleží na, na typu operace. Jak si říkal, jako balíček poznáš, že si tam je nainstalovaný. Služba, jestli jede nebo nejde, poznáš taky. Ale jako to, jestli je konkrétní skript, třeba nějaký tvůj, byl spuštěný právě jednou nebo ne, tak to vidět nemůže, to si musíš ty, jako to řešit nějak, jako, to už je tvoje jako věc, jako, chápu, že jako na úrovni systému nebo takových těch standardních věcí, to on pohlídá. Já jsem tím zamyslel, že fungovala jako instalace, když budu chtít něco updateovat, tak se já by se, nevím. Když budu chtít něco updateovat, já nevím, jak třeba funguje ty balíčky, které dělají s balíčkama systému, to nevím. Ale představuju si to tak, že pravděpodobně si zjistí list, co tam teda je. Vezme si list, co chceš, aby on tam nainstaloval, porovná to a provede jenom tu změnu. Když bys mu dvakrát zavolal to samé, tak on tam potom neprovede. To si vyzvá seznamy se si budou rovnat a neudělat. To samé třeba, já nevím, jsou tam moduly nad file systémem, že třeba vytváří nějaký adresář, nebo třeba vytváří uživatele na tom systému. A vždycky je možné to nějakým způsobem zjistit, vždycky to máte dohledat a to už je jako. Samozřejmě systém od systému se to liší, ale on to má vevnitř vypodmínkované, že to prostě dělá různě nad jezdičkem a nad Linuxem nebo takhle. Co si řekl, máte to spustit jakoby uživatelský skriptu, tak tam nadplatí si ty dva moduly a ty si můžeš, jeden z těch modulů je, že on si někam fakt poznamená, že ten skript způsobuje to nechmický a druhý ten modul je takový jako skriptický. Takže ty máš tu proběhlo, co jsem zvolil ten modul, který to má provést a v tom je definované, jak se chovat. A to nebudu pochopil já. Jo, a protože kladu, teď vůbec nevím, čím se budu. Možná, že tam něco takového, tam jde sledovat. Jo, tomu se dostaneme později asi. To přesně je fakt, teď nevím. Však se dostaneme, já se k modulu vrátím. Ale obecně, tak máme teda nainstalovaný Ansible, alikom Ansible bude používat dvěma základníma způsobama. Ten první z nich, ad hoc, mu říkají, slouží k tomu, že prostě máte, si představte, že máte někde nějaké servery a teď se zase líkne, nebo proběhne nějaká zpráva, že je problém něco, jak byl takový shell shock, nebo jak způsobil. Můžeme se to kvůli 6 tuším, 1, 2, 3, 4, 5. Tak jestli je šestá, tak to doneste, to už si nějak. Tak jo. Ten ad hoc režim funguje tak, že prostě máte... Prosím. Obalit. Bartelka. Klidně můžu se ten projektor hodit jako výklad. Sklad na trh, pane. Čekáme si ještě jedno na svou úkova. No, ale zpátky teda kanci. Jsou takové dva režimy, takové dva bojové stavy. Buď to jste v situaci, že řešíte nějakou horkou bramboru, že prostě, já nevím, fakt objeví se nějaká bezpečnostní chyba, kterou musíte zpropagovat na všechny mašiny, které ovládáte a čím větší je ten jejich počet, tak tím je to jako nervóznější situace. A v podstatě v tomto případě děláte jako jeden krok nebo jednotky málo kroků. Ta druhá situace, nebo ten druhý scénář, kdy nad Anciblem začnete uvažovat, je ten, když chcete dělat ty operace, jak jsem na začátku říkal, že jsou ty use case, tak tam byl provisioning, server provisioning, kdy chcete prostě dostat konkrétní mašinu do nějakého stavu a víte, že to nedostanete jenom jedním nebo dvěma příkazem, že to je souhra několika věcí, které musí po sobě následovat, nakonfigurovat, provázat. Je to prostě celkem jako dlouhý nějaký recept, který se musí provést. Tak to je jakoby druhý scénář. Teďkom já se v téhle části, na nějaké té přestávky, budu věnovat té první variantě. To jsou takové ty rychlé, špinavé prostě operace nad nějakou skupinou serverů, které chcete provést teď. Chcete třeba, já nevím, všude něco nainstalovat, něco promazat. Tak tomuhle oni říkají ad hoc.
ten formát, nebo tak, jak se to volá, to už jsme si jako ukazovali. To, vlastně můžu, to jsou ty dva příkazy, které já jsem se chvíličko zkoušel v tom shellu. Ansible je ta binárka, která se spouští. Za ní následuje pattern, tou říkáte, kam cílíte tu akci. V tomhle tom případě jsem vždycky posílal na remote 1 VBOX. Pak je tam minus N modul, to jsme používali už dva různé. Jednou jsme použili ten ping, jestli ta protistrana žije, a pak jsme používali modul shell, který vykoná to, co dostane tady v tom třetím parametru za tím Ačkem, co jsou argumenty. A tohleto se bude opakovat jako neustále. Prostě pouštím Ansible, někam to mířím, chci tam na tom cíli něco spustit a pokud to má možnost nějak parametrovat, tak to většinou nějakým způsobem parametru přes to minus A. A to se zase liší modul od modulu. K čemu se to dá použít? Jaké jsou příklady? Tak třeba, když chcete, oni tam mají taková úplně fyzická, jeden z typických modulů je... Takže, moment. Můžeme nakreslat. Takže, Kubiku. Ansible je DevOps nástroj, který je jednoduchý, nepotentní, šéf funguje takhle a Ansible takhle. Používá se to k těm věcem, nainstalovali jsme si to do Vagrantu, ten bude k dispozici, ověřili jsme, že to funguje, dostali jsme se do bodu, kdy to fakt funguje a teď jsme tady. Tak já jsem jako pod levelatu studoval, samozřejmě jsem připravený. Tak, můžu jít dál. Ty ad hoc příkazy. Úplně typické jsou nějaké nad file systémem, jakože třeba chci vytvořit tam nějaký adresář, nebo chci tam něco smazat, nebo chci nastavit práva, nebo chci změnit vlastní kanýbe. Tomuhle já říkám práce nad file systémem. Správa balíčku. Nainstaluj mi na všech mašinách, které se tam jakože zacílím, nainstaluj mi tam prostě engine, nainstaluj mi tam cokoliv jiného. Nebo odinstaluj něco, nebo upgrade něco. Nebo prostě nainstaluji tam. Vytvoř tam uživatele, nastavím prostě nějaké adresáře. Restartuj mi všude engine, jako. Nebo mi zjistí vlastně, co mi v nějaké skupině vlastně všechno jede, na jaký je to IP adresář. Toto jsou jako takové typové operace, které se dají provádět nad těma strojima, které cílíte ty své příkazy. A já tady mám potom mít příklady, ale teď jen tady nebudu asi ukazovat, protože jsme se s tím jako zdrželi hodně a můžeme se k tomu kdykoliv vrátit. Abych jste viděli, že vám nekecám, tak jeden z těch příkazů tady v tom copy-paste a zpustíme ho v tom shellu. Tak zopakuju. Teď jsme pořád ve Vagrantu. Jsme na té control mašině a okolo nás jsou ty remote 1, 2 a 3. A teď já pustím tenhle příklad. Co to udělá? Co myslíte? Ansible je jasné, jsem říkal. Remote 1 webbox je ten pattern, který cílí. Je cílí na mašinu, která se jmenuje remote 1 webbox. Minus M je modul a v tomhle případě používám modul APT, což je modul pro balíčkovací systém Ubuntu. A za minus A je nějaký parametr, který posílám do toho modulu APT a v tomhle případě říká, že chceme nainstalovat balíček, který se jmenuje Engine a state present znamená, že chci, aby tam jako byl. To state se vyskytuje ve strašné spoustě těch modulů a můžete tam říkat, jakože třeba v případě uživatelů. State present znamená, že ho tam chcete vytvořit toho uživatele a state absent znamená, že ho tam nechcete, že ho odstraní. To samé ve file systému. State present znamená, že nám ten soubor vytvoří a state absent, že ho dá pryč. Takže když tohleto pustím na tuzlem remote 1, nebo na boxem remote 1, dívejte, tak to spadlo. A teď schválně, napadne vás proč? Protože nemám práva. A to se dostáváme k další věci, že tam nejsou jenom parametry jako minus M a minus A, ale samozřejmě Ansible má celou řadu, to se vlastně můžeme ukázat. Ansible. On má celou řadu příkazů, nebo parametry, tak pardon. A jeden z nich je i to sudo. A to sudo udělá to, že prostě ten příkaz tam pustí pod rootem. Ten apt-get install. Takže teď, když jsem tam přidal toto nakonec, to mělo teda proběhnout v pořádku. Než to dojede,
Jenom tady jsem vyzobil čtyři nějaké příklady těch úžasných parametrů. Toto je, toto třeba pro mě byl největší mindfuck, nebo ne největší, ale byl to takový, jako, že jsem se s ní jako bojovat, protože jsem se neustále musel uvědomat vlastně, co řeším za uživatelské jméno. Jestli vy jste na nějaké mašině a přihlašujete se na jinou mašinu a můžete si vyspecifikovat, pod jakým uživatelem se na tu mašinu přihlašujete, a pak přes další switche si můžete zadefinovat, že třeba až na té mašině jste, takže tam máte některé příkazy dělat jako pod rootem, přes to sudo, anebo je můžete dělat pod jiným uživatelem, třeba v Postgresu, kde se typicky dělají nějaké příkazy, když si hrajete s tím klastrem, tak můžete zaspecifikovat, že tenhle ten příkaz zkus na mašině, na kterou já se přihlásím jako uživatel, ale co pasem dostaneš, tak se jako staň uživatelem Postgre a teprve potom na ní pust něco. A k tomu, abyste se mohli jako s tím takhle jako hrát, tak vám poslouží tyhle ty tři různé příče. To sudo jsem použil teďkom. Já jsem se přihlásil jako uživatel Vagrant na tu remote 1 a vlastně jsem se tam dostal, tak ten příkaz apt-get install engines jsem spustil jako uživat jako root přes to sudo. Ale stejně tak bych tam mohl se přihlásit jako jiný uživatel, ne jako Vagrant, ale nějaký jiný, kdyby měl tu potřebu. A stejně tak bych mohl přes velké výzvu spustit na té cílové mašině ty příkazy jako jiný uživatel, pokud by mi to v tom kontextu dávalo smysl. A tady, to jsem jenom tady přidal, jako, že kdybyste potřeba měli debugovat, že se někoho jako kazí, to jsme se chvilkou zkoušeli, tak když přidáte ty minus V a podle toho, kolik tam je, tak vám jako různě podrobně vypisuje, co se vlastně děje na tom cílovém stroji. No, mezi tím nám tady doběhlo v tom showu ten příkaz. A možná jsem si toho už všimli, on vždycky ta odpověď je zelená, nebo ne vždycky, tady byla červená. Červená je špatně, zelená je dobře, ale skoro vždycky tam je tyhle dva atributy, change, nebo change tam většinou bývá, nebo fail. A z toho se dá potom jako ožvodit, co se tam jako stalo. Že jo, tady fail je true, jasně, něco se nepovedlo, tady fail vůbec není, a naopak je tady change true. Když bych teďkom udělal tu operaci znovu, jakože tam chci nainstalovat znovu ten engine, tak by mi měl vypsat change false a je to mnohem rychlejší, jo? A třeba to je ono ta, jak se stál, ta ide po ten, to je ono. On už zjistil, že už tam ten balíček je, takže tam prostě nevalí jako po druhé. No, on prostě už ho tam našel, tak jenom zareportuje. Jak to máš ty VVčka, to nebo? No. Já jsem měl podívat přesně, co to udělal, jestli tam je nějaký div, nebo? To je v tom Python skriptu, který se tam jako pošle a spustí, ty nevíš, co je v něm. Já znám. Když tam chtěl jako, že rynutý, jak to opravdu dělá ještě jednou, když to tam je? Nějaký force, to si myslím, jestli tam je, to se podívám. Nevidím, kdo to je. Heko, ne. Heko. Znám, když ten state? Možná. Ten state? Ten, jak tam je tam to state present, tak možná, když to obdíváš, tak se možná něco jiným stane, ale ten state tam právě pojetí jeden potom. State má nějakou default hodnotu a potom bude default present. Můžeme se podívat, dots s antipo. Já můžu. Tak kubík už je tady. Opět. Já se tady, jestli už jsem prorazil. Můžeme se podívat do modu, modula index. Je packaging modules a toto a state je tam force. Present je default. A je tam force. A je tady force. Tak bychom mohli dát tady force. Takže jo, tady vlastně ty force musí být parametr toho modulu. Takže kdybychom chtěli tady dát, tak bychom dělali tohle. Force, yes. A takhle bychom vynutili znovu tu instalaci. Ten state je ve většině modelů. Dívej, stejně si mám přesvědčit, stejně znovu přesvědčit. On tam prostě není instalovaný, tak nevím, co by si mi dělal v modelu. Ale ono se... Ale to jako F přepínač tomu apt-getu, že jo? No, ale já myslím, že kdybychom udělali apt-get install znovu na balíčkem, který tam je, tak to skončí úplně stejně, ne? SSH remote 1 webo. Takže ještě dám slu, apt-get. To je ono, že se provedlo. A je tady minus F, nebo? Jo, minus F.
reaguje stejně. Já myslím, že to dělá dobře, ten Ansible. To jako nepodezříme, jenom z nějakých zkušeností. Hlavně, kdyby si chtěl přeinstalovat balíček, tak by si ho třeba měl spíš původ instalovat a znamená. No. On tam je, ten state, ještě já jsem zapomněl, co se tam to je state, se vyskytuje ve strašné spoustě těch modulů, které používáš a vyjadřuješ tím, jaký stav toho daného modulu chceš docílit. Když si v kontextu toho balíčkovacího systému a uvedeš, že tě zajímá balíček Jenkins, tak stavem, tam jsou, myslím, tam byly 3 nebo 4 v tom Chromu a máš tady stavy. Latest, absent a present. Tím present řekneš, že jeho chceš nainstalovat. To je synonymum apt-get install konkrétní balíček, to je ono. Když máš absent, tak ten balíček z toho systému stáhneš a latest tam instaluje poslední verzi. To jako nevím přesně, jak funguje ve srovnání s tím presentem. To netuším, co on tam dělá, ale prostě je to... Ten latest bude podle mě ten vnitřní dofusy. Protože to určitě stáhne vždycky novou verzi. Je to možné. Ne, když nás upgetu install a ten balíček je nainstalovaný, tak mohlo neupgrade by default. Když budáš latest, tak mohlo dělat něco upget install. Jo, tady to je napsané. Zajistí, že poslední verze je nainstalována. A to je kontext apt-get modulu. Kdybys měl uživatele nebo soubor, tak zase tam budeš mít z velkou pravděpodobností, tam bude zase state, ale budou tam pravděpodobně trochu jiné ty hodnoty. A jsem si skoro jistý, že ten absent a present tam znovu bude. On se vyskytuje velice často. Ty prostě jakože říkáš, jestli tam chceš mít, nechceš mít, nebo nějaké varianty mezi. Ale já tomu říkáš, že to tam nechce, tak přece jen nezadám. Ne, když už tam byl. No třeba budeš na všech serverech měnit. Na všech serverech se rozhodne, že zdáš pryč Apache a dáš tam Nginx. Tak uděláš recept, ve kterém prostě uděláš nebo playbook, ve kterém odstraníš, co tam bylo a najistalo něco nového. No a teď se zase vracím zpátky tomu Ansible. Tuhletu syntaxi jsme tady měli, jako rozebereme ten pattern. Když se k němu dostaneme, si musíme říct, co to je inventář, to je taková odbočka. A tady se dostávám jako k tomu, co jsem udělal na začátku, jak jsem říkal, že máte přimouřit oči, ale jako nedívat se, co těchom dělám, tak to je ono, já jsem dělal tady tyhle ty věci. Potom, co nainstalujete Ansible na váš stroj, tak se vám etc Ansible host, etc Ansible odvíjí nějaký soubor host, kde je nějaký příklad, jak to máte nastavit. A tomu souboru, tomu se říká inventář. A těma krokama, které já jsem provedl, já jsem ho smazal a nahradil jsem ho vlastně. Který má takovouhle podobu. Ten inventář není nic jiného než textový soubor v jiném formátu, který říká, že mám nějaké mašiny remote 1, 2, 3 a ty běží na těch IP adresách. A díky tomu Ansible ví, s čím jako má pracovat. Vy potom do toho patternu můžete uvádět tyhle ty názvy, jakože cílíte ten svůj příkaz na jednu konkrétní mašinu. A nebo si ten inventář udělali trošku jako chytřejší a uvedete tam i skupiny. Když dohráte závorky, napíšete, že to je třeba tyto webové servery nebo databázové servery, nebo můžete třeba rozjet geograficky, že tohle jsou jako mašiny na Setíně nebo v Elánu nebo někde. A potom, když ten příkaz pouštíte, tady tenhle ten, tak tady do toho patternu úplně typicky se nejčastěji se tam vkládá jako jméno té grupy, té skupiny. Většinou jako neoperujete na jednotlivou mašinu a na skupinu nějakou. To bylo tady. To je jenom jednou rovně, ale mám... No ne, může to být i více rovně, takže třeba to dělat. Tak tady jsme, tak můžeš si dát skupinu Vames a tam je prostě tyhle typa mašiny. Předtím jsou tyhle dvě a vidíš, že prostě tady ta mašina prostě někde na hranicích těch dvou měst, takže je v obou dvou. A potom si definuješ jako skupinu na tím, kdy řekneš, že Valachy mají děcka, Mořič a Setín. A ty děláš to jak kdyby naopak, tady ten zápis jak kdyby naopak od spodu jako nahoru, ale můžeš si udělat vlastně stromečkovou strukturu neomezeně velkou. Že prostě vždycky říkáš, že potřebuje něco a potom když cílíš nějaký, kdyby si chtěl třeba upgrade, kdyby jsi měl ve Valmezu 5 mašin, na Setíně 5 mašin a chtěl by si všude nainstalovat Nginx, to není kdyby na poslední verze, tak napíšeš Ansible a jako pattern napíšeš Valachy. A on to prostě na mě jako pošle. A jenom takovou úplně zbavku, takže bych chtěl jako spravovat víc různých skupin serveru,
A tak jestli se to v tom Ansible řeší, tak jestli prostě zamnožíš nějakou skupinu, který se zabalíš, to je postihnu takovou a tu zpravu postihnu takovou, anebo jestli nějakým způsobem prohazuješ, že máš napsané dvě různé hosty a ty pak prohazuješ. Spíš máš toto celé, co já říkám, to, tomu se říká inventář. Spíš máš potom víc inventář, že máš inventář pro zákazníka jedna, inventář pro zákazníka. A k tomu je tam nějaká podpora pro to, nebo to si jo, když pouštíš ten příkaz, tenhle ten, tak on defaultně bere tady ten inventář. Ale ty ho většinou, ale když máš jako těch prostředí víc, to se třeba týká i toho, když máš třeba vývojové prostředí, produkční, nějaký staging nebo něco, tak většinou přidáváš za ten Ansible, tady ještě jako další parametr, bys dal minus i jako inventory a potom cestu k inventáři. A on by pak operoval nad těma mašinama, které by jsou definované v tom, co mu vydáš. Takže potom pouštíš akce třeba jenom u sebe na Devagrantu, když máš nějaké lokální developerství, tak to bude. Nicméně, já bych to měl poznámku, no. A kdyby ti bylo zkrátka rozdíl, no. Že ne, ne, teda jak správně, jak jsi měl zastavit. Já nejsem zastavit. Když tam nějaký zpátky nějaký ten inventář, třeba s těma hranatýma záhledkama, protože to je poznámka toho, co jsem tam hledal, když to kolega. Jak jsi říkal, že bys chtěl mít víc těch skupin, tak sice to, co říkal, říkal, že je pravda, že je to různý inventář. To? Je různý inventář, ty různý soubory. Nicméně, ty kromě toho, že třeba tam máš mezříč a setí, takže tam můžeš tuším dát pobočka a ještě jakoby další věci, tam můžeš dělat další skupiny. Jo, takže ty můžeš mít třeba prostě, třeba řekněme, že to bude všechno produkční sice prostředí, ale budou to různý serverovny, no, nebo co takový. Mají v příkladech je zrovna, jo, že třeba serverovna Atlanta a serverovna prostě jako Chicago nebo já nevím. Ale ono je to vlastně praktický i pro ty různý inventáře. A já třeba, co takhle jakoby mám, sice možná ty různý inventáře, ale stejně to mám jakoby ještě označený potom v té skupině. Jo, že tam třeba prostě pomlčka, tenhle zákazník, pomlčka, tenhle zákazník, jsem řekl v tom. Je to na rozdíl až podle zákazníků, ale prostě podle jiné. Já jsem to jenom byl jenom kvůli tomu příkladu, protože ty to potom díky těm skupinám, to můžeš ještě dobře cílit na to potom jiný věci. Jako, že tam třeba sám aplikovat nějaký ještě proměnný do toho a tak. Jenom jakoby, že to je šikovný, já nechci jakoby předbíhat, jo, ale jo. Že tam jsou... On řekl slovo proměnné, tak tady už musím jako nechat. Ty můžeš u každé skupiny potom si ještě definovat jako proměnné. Já se k tomu ještě potom dostanu dál, ale ty si můžeš jako nejenom, že si definuješ nějakou hierarchii v tom inventáři, seznam jako mašin, nějaké grupování, ať už si zvolíš klíč, jestli to máš jako geograficky nebo jakokoliv jinak, prostě definuješ si jako nějaké cílové mašiny a skupiny, na kterýma operuješ, tak potom pro každou skupinu si můžeš ještě definovat nějaké proměny, které tam dávají nějaký smysl. Tady třeba to je copy-paste jako z jejich docky, když řekne, že prostě pro servery v Atlantě má NTP server takovou adresu třeba a pro Xena je taková. A ty potom dál můžeš jako s těma proměnima, k tomu se dostanou potom dál, můžeš dál potom s těma proměnima nějak pracovat. A tím, že máš možnost jako modifikovat per skupiny, tak zase se z toho stává jako ještě o level silnější nástroj. Jasně. Nevím, jakože ta mohla dáta směřovala spíš na to, že má jakoby dvě rozdílné skupiny, které se téměř nikdy neprolínají. Jako jestli tam nějaká podpora pro to mít těch inventář, nebo to tam právě. To bylo právě. Ale jako úplně v základu, s čím si jako vystačí to teďkom jako určitě, když se chtějí zkusit, tak je prostě úplně jednoduchá plochá struktura, jenom vyjmenujete, co máte a tam to vede. A tady to je jenom vložení, tak to ten background. Takže zpátky těm patternům, když potom pouštíte nějaký příkaz, tak jako na tom první parametru říkáte teda, kam to cílíte. Je tam definováno nějaké defaultní slovo O nebo hvězdička, když říkáte, že to prostě cílíte na všechno, co v tom inventáři, který on najde. A v tomhle případě, protože to tam není vyspecifikované, tak šáhá ten etc Ansible v Polsce. Tak všude pošle ping. To si můžeme zkusit. Ansible. A on si mě tam dobře zeptá na toho trojku, na které jsme ještě nebyli. A jinak zbytek jako provede a vrátí nám po. Jo, takže O je speciální klíčové slovo, které se týká všech strojů, které jsou okolo nás. No ale pak s ním udělá takové jako příšernosti, jako nějaké ory, endy, noty a tak. Takže třeba tady s tou dvojtečkou je to, že cílí ten příkaz na ty mašiny, které jsou buď v té nebo v té skupině. A nebo které jsou v té skupině, ale nejsou v té skupině. A nebo jsou v té a zároveň v té, takže průměr. A to je úplně cílí.
jsou v T nebo v T, ale zároveň v T, ale určitě jsou v T. Takže z toho vznikne nějaký jako... Úplně nevíte. Ale je tam, to tam nějaký switch, já si ho teď nepamatuju v hlavě, kdy on, no, kdy on vypíše, na co to zacílí. List host musí. Output a list of matching hosts. Takže když tam zadáte nějakou příšernou do toho patternu, tak tady se vám to aspoň objeví jako koho to vlastně se vypne. Ještě naštěstí spadě. No, no. Tolik asi k těm patternům. No a teď konečně k těm modulům. My už tam někom byli, to už asi taky, to zatím M-kem. To bude dobré se, teda pokud tady něco má. Jo, tady. Jich je strašně moc, když jsem prokázal ty slidy, tak tam se třeba psalo více než 180, více než 210. Já jsem si v jQuery spočítal ty lý položky na seznamu všech těch modulů a bylo tam 250 něco. Takže ono to furt roste. A jako nevím, jestli to je pořád pravda, ale my jsme s tím Ancimem začali někdy, nebo překází na Mahonze ještě. No, já. My jsme nějak překázněma jako se rozhodovali, že teda jako změníme ten šedla nic jiného. My jsme nějaký pokus jako... Měli jsme nějaký pokus, jakože bychom šli přes SAV, ale to bychom se na to vyprdli, protože právě jsme měli v Praze zkusku s kolegama tady od Kubíka, má ještě dva kamarády, se kterými máme měli zkusku a bavili jsme se s nimi o tom. A nevím, jestli to ještě pravdě, že mě do toho potom vstup, ale jste používali SAV, nebo možná ještě používáte. No, a kluci nám říkali, že my jsme k němu chtěli taky jako přejít a chtěli jsme se jenom přesvědčit, jestli to teda má smysl nebo ne. A to, co nám oni říkali, bylo, že s tím saltem jsou dva nějaké, že máte dva problémy. Ten první byl ten, že někdy vytuhává ta komunikace mezi ovládací mašinou a tou cílovou, takže se prostě nedokáže potom jako zjistit, jestli teda tam ta akce proběhla nebo ne. Jsou to jeví, jako že se tam něco stalo, ale ve skutečnosti se tam nic nestalo, protože se tam prostě nedostal ten příkaz. A druhý problém byl v tom, že nám říkal Jirka, že podle něho ten kód jako je pěkný bordel, ten salt, že není tak pěkný napsaný třeba jak ten Ansible, a že je to strašný balast, jakože když se toho díval, tak z toho není vůbec dobrý pocit. Jako... Ten problém první důvod jako bez toho, no, tam prostě jako ta komunikační vrstva se používá z RMQ. A my prostě, kromě toho, že jsme slyšeli, že od těch lidí, prostě budeme přičejší, že to není dobrý nápad, tak jako nám to opravdu jako stává, protože to máme těch strojů třeba jakoby maximálně 100. Na AWSku, ale jestli tam třeba prostě se potom stalo, že ta síťová vrstva někdy třeba trošku zakolísala a prostě šlo to do popru, tak to nás vytrápí do dneška, což tady v tom případě toho Ansible se prostě nestane, protože tam prostě to potom se vláčku a to sítě vytvíme a tak. A to je vůbec to, co jako zmínělo Michal, jako co teda Jirka potom říkal, já jsem teda do toho saltu jsem dělal, dokonce nějaký půl requesty do Ansible ještě ne, tak on říkal, že tam třeba ten kód tak vypadá, že to je podobný. Nicméně, my jsme ten Ansible, tam je víceméně jako jeden takový velký vývojář, který to spatří od začátku. A prostě si možná v tom ten dotáček můžete chtít. My jsme s tím softem měli problém, že prostě verze od verze se nám rozdíjela ta logika, kterou jsme měli vydělanou. A oni nám to opravdu měli jakoby spoustu baví. Nemají tam vůbec dobrý testy. Jo, to vlastně vzpomínal taky, že tam měli malý... Ale to mám si bud, to bohužel, teda jako byste se jaký nejsou opomínat ale nerozbíjí se to tak často. No každopádně nás pracoval dobře, jako, protože jsme jako potom všichni začali kutat a... Nicméně, pardon, jakoby, no. Úplně to, úplně, jakoby, řekl, že mám zkušenost s obojím, tak on tam třeba salt je, jakoby, jak je jako navržený, nějak je napsaný, nebo prostě co se tam děje, tak bude to trošičku jakoby víc, ještě vejš a možná třeba jakoby vlastně ještě hezčejíc jakoby navrhnutej, takže mě takže jako díky tomu, že jsem prostě to tím dělal, tak mě třeba jako některé věci jako v tom asi ne chyby, ale prostě trošku mě to trvá, jakoby než se do toho dostanu, je to tak jako, co se týče ty logiky, tak je to třeba někde mezi třeba tím šepem asi a soukem, ale prostě si hůli, co jsme zmínili, určitě jakoby dobrý krok tý sem, no. Tady mám dva prolinky na tu oficiální dočku, kde jsme už byli, to se tady můžeme tady vrátit a potom na nějaké příklady tady zesvádět, tam bychom nepovolili, tam se jenom opakoval.
Ten link, který vede, tak to je prostě tady. Jsou ty všechny moduly, úvod nebo se tady. Oni to mají základ rozdělané podle nějakých kategorií do celkem lidi poznali. A třeba na file systémem tady mají tyhle ty věci. A úplně jako základní začátek file, přes který se dají vytvářet adresáře rušit, jako nastávat práva, rekurzivně a podobně. Další úplně základní je prostě v tom packaging, si vybereš podle toho, jaké disco máš, tak si tady vybereš prostě balíčkovací systém, který ti dává všechno. A můžu se teda tady na ty Windowsy, co tam zrovna je. A jako něco tady je, já přesně, ty jsi třeba někdy řešil Kubiku, někdy jsem měl sama něco. Jako, já pak jako nedokážu jako vidět, jako nemám s tím zkušenost, nikdy jsem to neskoušel. Já jsem to třeba na Windows stroj. Ani jako nevím, jako, jak se třeba, dá se třeba na Windowsovský stroj až začnout. Protože si to děláš, pustíš PowerShell, no. Já mám možná nemám nic toho PowerShell. No, jako by v podstatě pustíš tu zdánou pomělou. No jako když chceš řešit, tak no, Windowsový stroj, nevím, jestli bys dával jako přímo. Ne, jako bylo jenom to, že vlastně co dělám. Jo. Že já jsem to zkoušel na firmu sebe a na pro. A tam jsem si dělal jenom zeptat rychle, protože vlastně firmu sebe základní lidi nainstalovali, tak tam mám jenom LVAčko, žádný Python a podobně, žádné sudo a podobně. Tak mě se zrát, možná by to tam vlastně všechno hrají. No, no, no. A chtěl jsem vytvořit vlastně playbook na to, ale ty rád moduly mě nějak nefungovaly, protože mi pokrovce vždycky vypsal, že nemám na té mašině instalovaný Python. Jsem říkal, že to je nějaká... Jako rád modul toho to psal? Se dělá vždycky jinak, já jsem nalazil to samé, máme nějaké mašiny skoro S a tam právě Python, interpret Python hodně. A tam se to řeší tak, že tím rád modulem se nakonec na tu mašinu a tam stáhneš ten portable verzi PyPy nebo jak se to jmenuje. A pak si u sebe změníš interpret toho Pythonu na tu adresu. Ale právě, že když jsem zkoušel vlastně Argot, tak ten postup jsem prostě udělal. Postupně jsem se vlastně spustil, přihlásil jsem si, předal jsem si klíč, přihlásil jsem se, nainstaloval, a pak, nebo ne, vlastně, že jsem si změnil by mohl se předal si jako root, pak jsem si tam vlastně nainstaloval. Nainstaloval jsem Python, protože jo. A chtěl jsem to přepsat vlastně do toho playbooku a to mi nešlo. No, já si myslím, že tam právě chyběla potom nainstalování ta informace pro ten tvůj lokální Ansible, kde má najít binárku, která vykonává ty příkazy na remote. Tam jen, protože vlastně tam jsem musel pak psát vlastně, že mám Python 2.7. To všechno jsem tam přidal, ale právě spuštění hned toho prvního modu, aby se tam nahrál ten klíč, aby se vlastně mohl konektit a musel vypisovat to každé heslo, a to mě skončilo s tím, že máme instalovaný Python na druhé mašině, co vlastně volá. A nebo ten getter facts, že chtěl zjistěvat informace o tom stroji. Jo, to se tam ještě taky musí. A totiž by default, když si napíšeš playbook, já se k tomu dostanu ještě později. Že playbooky to je jakoby pokračování tomu ad hoc, tak možná to odložím ještě. No. Celou tu předchozí část, když pominu instalaci, tak jsme se bavili o těch ad hoc případech. Že prostě teď chci něco na nějaké grupě, z toho něco pustit, a to prostě provede. A ono se tam provede prostě třeba na části, no to už je jedno, jak to dopadne, ale prostě něco se stane. Druhá forma, jak ten Ansible používá, jsou playbooky. A to není nic jiného, než soubory, které jsou napsané v YAMLu, jestli znáte všichni YAML, nebo neznáte YAML. To je nějaký další značkovací jazyk. To je značkovací, no, ale taková syntaxe. Někde jsem četl, že to je superset JSONu. Já znám XAML třeba. Vypadá to takhle. Vždycky se na to narazil. Začíná to vždycky takhle. Tím to naprosto jasně identifikujete. Tři čárky. A potom to je normální slovníková struktura. Klíč, hodnota, no. Klíč, hodnota, klíč, hodnota, hodnota. Takže tady je zase slovník pod tím. A seznam se definuje tak, že je prostě klíč. A první prvek seznamu, druhý prvek seznamu. To je YAML. No, pak jsou tam nějaké zvěrstva jako trubky a šipky, ale to pomineme teďko. To je pro trubky a pro šipky. Přesně tak.
Ale playbook teda není nic jiného. Když si představíte, že jste psali nějaký příkaz v tom ad hoc režimu, že prostě z příkazové řádky něco přijáte nějaký command, tak to jste vlastně dělali tohleto, dejme tomu. Jo? Je to jenom tady jakoby část v tom playbooku. Co ten playbook má navíc je to, že přímo v něm napíšete tady na začátku říkáte. A pošlete to dál. Pošlete to dál. A omylte se. Hnedka první řádek je, kam to cílíte. Prostě v playbooku přímo zadefinujete, není tam ten pattern jako v příkazové řádce, ale přímo v playbooku je řečeno, kde se má to, co následuje, jakoby pustit, přehrát. A zase platí tam to, že to můžete cílit na konkrétní host, na skupinu strojů, to záleží na tom prostě. Potom, tady jsou takové jako potom niancičky, jakože třeba řeknu, že všechno, co bude následovat za mnou, jako dál, se má dělat jako pod rootem. To je ten minus minus sudo, jak jsem psal z příkazové řádky. Teď tady navíc ještě si třeba definuju nějaké proměnné. Řeknu, že něco, co se jmenuje static dir, bude mít tuto hodnotu a dál to nějak používat. No ale to, co se tam děje, to důležité, je teda za klíčovým slovem tasks. Vy tady máte vyjmenované posloupnost nějakých akcí, které fakt korespondují s těmi příklady, co jsem ukazoval v těch adhocích. To znamená tady nainstaluj endings a tady vytvoř nějaký adresář. A to, v čem je playbook silný, je to, že prostě je to sekvence nějakých akcí, které provádíte na tom zaadresovaném stroji nebo skupině strojů a jdou pěkně po sobě tak, jak je to nadefinováno. Ej, Kubíku, je to tak, že v Saltu nekoresponduje posloupnost těch operací v souboru s tím, jak se tam provádějí? Je to tak. A třeba já jsem s tímhle měl fakt jako problém. Já jsem prostě já s tím do dneška mám problém, že když třeba JavaScript se dělá nějaké asynchronní věci nebo tak. Prostě já jsem zvyklý, že když nějaký kód jde, tak prostě má nějakou chronologickou následnost a jakmile je tam už nějaký chaos v tom, že tady ten blok kodu se vykoná přes nějakou podmínku, jenom když se před ní něco stane nebo po ní něco stane, tak to jsem se v tom potom ztrácel. V tom Saltu je to tak, i když na druhou stranu dneska už tam samozřejmě mají, jakoby, že si můžeš určit to pořadí nějak jinak. Nicméně ono tady, když se podíváš, nebo když si představíš tu datovou strukturu, která tam pod tím je, tak tady vidíš, že tasks je list. No, takže jakoby list prostě asi by měl být nějak od nuly až někam. No. Ale v tom Saltu mi to taky tak připomínalo. Ale v tom Saltu právě, v tom Saltu je to dictionary. Jo. A protože vlastně ty Saltu jsou to nějaký statey, tak jsou to prostě opravdu klíče. Jsou to nějaký třeba, já nevím, Nginx install. No a proto tam, jakoby v tom začátku, že to byly prostě jenom hromada nějakých dictionaries, tak jsem musel říkat, OK, ale prostě Nginx install, nebo Nginx started třeba, až po tom, co bude tady nějaký ten site enabled, prostě vydělaný. A jaké tému tomu, jak to říct, prvky v tom klíči, jak v tom dictionary si musela definovat, na čeho to závislá? No a ono to jakoby, po němu nebylo zas tak často, jakoby, jo. Prostě někdy si třeba udělal nějaký blog, samozřejmě věci, které se udělali po sobě, co si třeba udělal někde stranou, nějakému jakoby modulu, nějaký jakoby menší jednotce. Ale prostě jakoby, jako co se týče těch stejných konfigurace, tak to jako nebylo to zas tak, jakoby, prostě třeba máš tam jakoby mraky věcí, které na sobě nezávisí, takže to je jedno. Jo, jakoby, jestli ti nainstaluje Nginx před, anebo po, já nevím, nějaký třeba databázi, tak ti prostě chvíli to je jedno. Pak je pro tebe důležitý třeba, co je úplně první, jo, když se třeba nainstaluje nějaký Python, a co se pustí úplně jako poslední, kde se třeba prostě zapne a nastartuje ta, já nevím, nějaký ten Unicorn nebo ta site. Jo. Ale ty věci mezi tím, jenom říkám tu zkušenost, jakoby, že to vlastně nebylo zas až tak častý, že bychom museli určovat to pořadí. To je a jinak samozřejmě tohle to je vůbec jenom. Jako fakt subjektivně, jenom já myslím, že jsem dostal do nějaké pasty, když jsem tam měl nějaké podmínky, které se navzájem jako nějak ovlivňovaly. A jako pak jsem se to nemohl nějak vyhrávat. My jsme spíš jako ty podmínky nedělali, prostě jako v podstatě po začátku jsme tam neměli a pak jsme tam jako vaše dodělávali. Spíš jakoby jenom tak trošku. Jo. A fakt z tohoto zkušenosti, to jak to prostě funguje, tady jsem špatný, to je boží. Prostě jde takhle po sobě. Když něco padne,
tak dál to nejde, prostě tomu rozumím. Mě toho to prostě vyhovalo. A ten playbook jako takový, on je fakt jako hrozně jednoduchý. Tam prostě to gro je opravdu soustředěno tady těch tázcích, třeba konkrétně v tom příkladu. To, co je tady nad tím, to je takové jakoby volitelné nějaké proměny, které prostě ovlivňujete a nejsou povinné. A to, co já jsem třeba přehlédl původně v té dokumentaci, došlo mi to až potom s nějakým odstupem, je to, že v playbooku oni tomu říkají jednomu tomu bloku, který začíná tím host, jako play. Tak v jednom playbooku těch playů může být víc a ta síla potom je v tom, že můžete mít v jednom souboru tady nějakou sekvenci příkazu, která se pustí na skupině A serveru, potom to následuje nějakým dalším prostě předpisem, která se spustí na skupině B a tak to pokračuje. Že prostě není tam ta rovnice, že by jeden playbook vždycky operoval jenom na jednom cíli, ale můžete tam mít jako těch cílů několik, protože můžete prostě za sebe dávat více a více těch playů. To je třeba jenom taková jako drobná poznámka. Na rozdíl od Ansible, toho ad hoc, tak tohle se pouští Ansible pomlčka playbook, jako to je jiná binárka, a dáváte jako parametr ten YAML, ten soubor s tím playbookem, který se má přehrát. Samozřejmě zase tam je možné zadat ten minus i, jakože inventář, chci to použít nějaký jiný, než je v tom etc host, nebo v tom etc Ansible host. To se dá všechno ovlivnit. A teď já jsem tady udělal nějaký jednoduchoučký tady mám tady ten engine z YAML, který jsem vám možná i tady pomáhat. Tam jak jsem měl tu ukázku v tom, v té prezentaci, to byly vlastně jenom první tři řádky, nebo dva řádky tady tohohle, ale prostě to, co to dělá. Na nějakém stroji remote 1 se bude provádět operace za sudem, tady má nějakou prvnou, to je jedno, ale nainstaluje tam Nginx, vytvoří adresář a to je ono. Používám modul file, kde k tomu, že chci vytvořit na této cestě adresář, odstraním z Nginx, protože to, co on se nainstaluje, tak on tam má v etc nějaký bordel, tak mu tam odstraním nějakou defaultní konfiguraci, takže řeknu, že zase modulu file, řeknu, že na této cestě je nějaký soubor, který já chci odstranit. Potom nakonfiguruji Nginx podle toho, jak chci já, a to udělám přes modul template, který mám já uložený tady na lokále v adresáři templates a má tuhle cestu. A chci ho potom umístit na té cílové mašině tady do tohohle adresáře. A až to uděláš, tak vyvole nějakou notifikaci Restart Nginx, jdeme dál. Tady se ujistíme, že Nginx opravdu běží. Vygeneruju nějakou HTML stránku na tom webovém serveru, nebo prostě na té cílové mašině, zase podle šablony, tady ještě nějaký, tak se dostanu. A tady je ještě potom něco souvisí s tím notifu. Tomu se dostanu posléze. Ale prostě je to nějaká už jako složitější úvozovkách, složitější je to už sekvence, já nevím, třeba 7 kroků, nebo kolik tam je, kterou se teď zkusíme pustit. Žádám Ansible playbook a ještě se přečím toho vagrantu. Ansible playbook, a teďkom takhle to vypadá, když to běží. On první krok, co dělá, je, že získává nějaké informace o té mašině, na kterou je zacíleno. Standardně to dělá. A to by možná mohlo být ta příčina, proč ti to tam třeba opadá. A tohle to se dá vypnout. To se dá vypnout právě, aby to nedělal, protože nikdy to nedává smysl. Nikdy víš, co seš udělal, nepotřebuješ mít nějaké informace. A hlavně on je nezíská ty informace, když tam není ten interpret Python ještě. No. No a jinak. Teď už to není jenom zelené, už je to žluté. To je zásadní rozdíl oproti tomu ad hoc jako přístupu, kde na konci je ještě jako zopakováno, co se teda stalo. 8 kroků proběhlo v pohodě, z toho 5 udělalo nějakou změnu. A zbylých 3 už tam něco bylo. A to je tady jako barevně vyjádřeno. Co ty hvězdičky, tak to je ten jeden task. Tady, co jeden task, ten main, tak to je vlastně jeden ten hvězdičkový výstup tady v tom. To, co jsem tam já napsal, jakože to tam main, tak to je tady.
A obecně u těch tasků ten parametr main, který já tam mám vždycky na prvním řádku, on je nepovinný, tam jako nemusíte vůbec uvádět toto main, keeper a tak dále. Ale to jako best practice, že byste to tam měli jako lidsky říct, co zrovna děláte, protože tohle to je ta hláška, která se vám tady potom objeví v tom výstupu a pokud něco selže, tak prostě aspoň máte šanci zjistit, kde jako hledat dál, nebo co se stalo. No a když to projedeme, tak on prostě nainstaloval Nginx a je to zelené, nezměněné, protože my jsme na té cílové mašině a remote 1 už to dělali manuálně přes ten prvod, takže to se nestalo, ale všechny ostatní kroky už jsou jako žluté, s výjimkou toho ověření, že běží. To je tohle to zraný, protože na Ubuntu, nevím jak na jiných systémech, prostě funguje to, že když přes apt-get install nainstaluje Nginx, tak ho zároveň i spustí. Jo, takže tohle je zelené, jakože se nezměnilo, ale všechno ostatní, jakože vytvořil adresa, smazal něco, nakonfiguroval něco, tak všechno je žluté, jakože to dělá poprvé. Když to někomu pustím po druhé, a to je zase ta indempotence, tak by to mělo být víceméně všechno zvolené. Myslím, jestli tam něco náhodou nebude, ale myslím, že všechno by mělo být dozvolené, protože tam nemám žádný, který by ručně nějak pouštěl. Hej, a co teď musím udělat, abych to pustil na všem? Co myslíte? Tak OK7 před mi bylo OK8. No? Já jsem se to nespustila. Já už jsem to smazala, že to není jen vždycky. Nevím, co budou hodně. Myslím, že takhle jako věci. Já jsem si chtěl úplně předtím, že tam bylo prostě, že tam byly dva zelené řádky. No. Přičemž tam bylo OK8, ale no, Katarín, tam bylo jenom 5. Já jsem to nepočítal, za mne tam byl Katarín Fax, stál. Jak se to handler? Protože on spolu, jo, asi jo, protože on generoval konfiguraci pro Nginx, ta se změnila, tak on potom restartoval ten Nginx, ale když se konfigurace nezměnila, tak on ho nerestartnul. Jo, to bude asi ono. Hej, co musím udělat, aby jsem to pustil na všech těch strojích, co myslíte? Napadá vám? Ten pattern. Předit ten main, ne? Jako přes parametr. Tak vlezu tady. Vlezu do toho. Musíme to adresovat někam jinam. Určitě. Cílíme na ne na remote 1, ale na nějakou skupinu. Tak to nazveme si je Lachtan. Ale co to znamená? My tady máme nějaký sudo, co na té control machine etc, ansible, host, remote roztrhlý 1, remote 2, remote 3, tak já udělám lachtaní jako skupinu a dám, že do ní patří remote a teďkom bych je mohl vyjmenovat a nebo si můžu pomoct, tady fungují i nějaké teď jsem v Ansible host a přidávám tam jako skupinu lachtaní, do které patří skupiny, do které patří hosty remote 1, 2 až 3. Mohl bych je vyjmenovat, ale můžu zadat i takhle zkrácený. Uložím to, takže teď známe skupinu lachtaní. Dále restavili jsme lachtaní. Tak teď by mělo stačit to spustit jenom znovu. To je tak napínavé, že? Není tam žádný progres, jako to si není tam progres. Ej, ale co tam je dobré? No, to si bude, člověk to napíše v podstatě, no. No? Vody? No, to je ruce. Tady už to neviděl, jo? Ze všech z těch třech strojů si získal nějaké fakta. Jestli už je my je používáme, nebo ne, to je druhá. Ale udělá to, a je to zelené, protože to prostě proběhlo. Ten Nginx bude jednou zelený a třikrát žlutý, protože musí na těch dvou zbývajících to udělat znovu, tak to nedělá manuálně, takže bude asi chvilku trvat, takže tam dostane. Hej, co na tom parádí je, že jak ten ad hoc případ, kdy pouštíte jenom Ansible, nebo teď, když pouštíte nějaké playbooky, je parametr minus F, který říká, kolik paralelních úloh on zpracovává. A by default umí obsluhovat 5 strojů. To znamená, když máte na sebe nějaký playbook a je zacílený na skupinu 50 strojů, tak on vždycky dělá 5 současně a až nějak dopadnou, tak si vezme další set. Vy tím parametrem minus F můžete to jako změnit na větší nebo menší číslo. A kdybych já teď udělal ten playbook jako minus F1, jakože by to dělal postupně, tak by to trvalo mnohem déle. Kdybychom si to změřili, teď tam jako se nic neřeší, se tam možná něco překonfiguruje nebo tak. Ale s parametrem F1 to bude dělat jako sekvenční.
by default to dělá po pěti a můžete to nějak upravit. A třeba v těch playbookích jsou takové niancičky, že třeba, když byste fakt spravovali už jako velké množství těch počítačů a upgradovali tam nějaký verzi, nějakou verzi vaší aplikace, tak se tam dá nastavit, že on pojede třeba po bloku, já nevím, máte třeba 50 strojů a půjde po bloku 5 mašin. Takže první vezme prvních 5, aktualizuje, udělá tam celý ten proces, ale prostě dokud to neudělá, tak nevezme další set 5 mašin a takhle postupuje dál. A pokud máte napsaný ten playbook tak, že předtím, než on, že tam je v rámci toho ještě nějaké ověření, jestli ten aby dopadl dobře, tak ten playbook skončí a můžete zabránit tomu, že byste plošně zaktualizovali nějaký chybný kód, protože prostě padne hnedka v té první sadě těch 5 strojů. Třeba tam D udělám jako 41 vteřin. Když tady jeden F nedám, tak by to mělo být rychlejší. Mě to by akorát tak dopávalo ironicky, jestli se tam něco neudálo. No, každý z těch pásků, co tam máš, tak on vrací nějaký returnko, nebo kdybys měl třeba tam nějaké šelovské skripty, tak jestli to vrací nějaký return kód a prostě buď to je úspěšné nebo neúspěšné. No, tak mám. Já jsem ještě přemýšlel, že třeba běží nějaká služba, kde něco nepadá. Takže teoreticky by se stalo, co se tam děje. To není nastavující na dohled, ne? Na dohled toho, který by dobrý, že ještě systém jede, jak má. Znamená, když tam má nějakou službu, která ti padá, tak to jsou jako svůj nenastroje. Ale jako mohl bys tam udělat check, jako by samozřejmě, mohl bys tam mít nějaký něco, nějaký modul, který by ti, jo, třeba by si udělal nějaký restart něčeho, a pak bys tam měl jakoby další krok, který by ten check udělal. Jako, já si to souhlasím, jo, že to není nástroj na dohled, ale mohl bys si to potom jako jeden, určitě v tom playbooku, jako, že když to když něco změní, tak tam ten check není, to jo, ale jakože takhle jako obecně, jako to je na to jsou chodně nástroje. Jako je tam přímo na Higgs, co je tam nějaký příklad, kdy oni vyloženě fakt aktualizují prostě kód na nějaké sadě serveru. A to, co dělají, je, že než to jako rozjedou, tak oni první. Konkrétní stroje, které jsou zacílené, což je třeba sada 50 strojů, tak jedou po nějakých menších dávkách postupně a vždycky jsou v té první skupině, tak první, co udělají, odstraní tyto stroje z monitoringu, odstraní je z load balancu, takže je vyřadí jako z provozu, provedou na nich ten update, potom prověří, si třeba pingnou na nějakou adresu nebo nějak ověří, že to prostě ten stroj žije, a pak je zpátky zařídí do load balancu, do monitoringu a potom vezmou další skupinu pětí. A takhle to prostě jede. Jako. Takže tam mají nějak... A máš tam možnost zadefinovat v playbooku, že pokud třeba určité procento strojů nedopadá dobře, tak ať to utne. Takže třeba ty můžeš nastavit, že třeba pokud 30% strojů jako to jako nedalo, a si někde v půlce, tak se to už v půlce přeruší prostě. Jakože to tam jde jako ještě nějak jako pošolí. Jenom k tomu parálnímu zpracování, že když jsme to udělali po sobě s tím minus 1, tak to trvalo na celý 42 vteřin. A když jsem to nechal v defaultu těch 5, což je v pohodě, protože tam máme 3 stroje, tak je to prostě o 10 vteřin, nebo kolik, no, 10 vteřin rychlejší. Takže nějaký efekt to má. Takže to je k playbooku, k úpravě k tomu, aby fungoval ne na jednom stroji, ale na více. A teď to berte jako to berte jako úzovka, jako, to tam je všude, ale já jsem to musel nějak vyhrovat. Úplně standardní věc, kterou budete používat v Ansible, jsou šablony. To je strašně silný nástroj. On, já nevím, jestli znáte Jinju, to je jako šablonovací systém. Nebo pokud někdo z vás zná Django, tak to vypadá podobně. A je to prostě nástroj, kdy úplně krásně se to používá právě při konfiguracích třeba toho Nginxe a podobně. To vlastně může tady ukázat, jak to vypadá. Já tady mám... Ne, to jsem si zpátky, pardon. Templates, Nginx.com. To je prostě nějaký konfigurát pro nějakou sajtu, kterou jsem vlastně chtěl ještě ukázat, že to připomnělo, že teď jsme vlastně na těch remote boxe nasadili nějaký kód a já jsem tam dal právě tu šablonu, aby to vygenerovalo. A teď jenom jako ověření, že když si tady otevřu remote 1, remote 2, to by měli taky, to bude se lišit ta IP adresa, vidím to, remote 1, remote 2 a úplně stejně pojede remote 3. Jo. Prostě na každé z těch mašin je takový nainstalovaný Nginx, který serviruje tady tuhle jednoduchou stránku a obsah té stránky, stejně jako konfigurace Nginxe, je vygenerovaná přes šablony a šablona je prostě nic jiného než prostě nějaký text, v tomhle případě HTML kód, jakože, nebo tam to byl konfigurát Nginxe, do kterého můžete tlačit mezi ty dvoje
pokud máte závorky proměné a oni se tam potom interpretují nějakým způsobem. A Jinja má spoustu nějakých filtrů, metod, může tam dělat smyčky, podmínky, takže se s tím dá jako celkem dobře pracovat. V případě toho engine to bylo jenom vyložení, dosazení, jenom hostname. A tohle, ta static diet, to bylo v tom playbooku na jednom, na tom třetím řádku nebo kde. Prostě cesta, kde má on hledat ten obsah, který má servírovat. Takže se mu tady až zpropagoval do šablony nějaká proměna, která byla definovaná v playbooku někde nahoře. Takže to se dá toto se zpropaguje prostě do šablony, která to potom jako tam jako nějak spadne Takže na šablony budete určitě šát hrozně moc často, pokud budete mít potřebu konfigurovat jakýkoliv dílek prostě v té vaší sekvenci úkolů, tak prostě mít tam jako kopii toho oficiální konfiguráku a na patřičná místa dosazené vaše proměny, to je úplně jako typické schéma. A to použití je jednoduché, do adresáře template dáte svoji šablonu, ani se jmenuje, jak jmenuje, ale konvence, když to je v té Jinja nějak, tak budu nějak končit je dva, nemusí ale být, to je jako se na vás. Potom tam prostě v těch dvojitých složených závorkách si dáte jméno proměnám tam dosadí. A v playbooku jako takovém si dáte, že voláte model template, modul template, kde je ten zdrojová šablona a kam se má na cílovém serveru na té mašině, tam se má jako uložit. Co se používá, nebo takhle. Měli jsme třeba v tom Energo monitoru řešili kdysi přes šéfa tu instalaci, tak jedna z věcí, která mě přišla jako hodně užitečná, byla, že používám ne konkrétní nějakou vyjadřovací, jako to můžu říct, jako neměl jsem ty recepty cíleny na konkrétní nějakou Linuxovou distribuci, používal jsem nějakou abstrakci nad tím, jsem říkal, že jenom instaluju balíček nějakého typu a měl jsem jistotu, že ty šéfovské recepty byly pod kapotou napsané tak, že se nejdříve oni ufali vlastně nějakém systému jedou a pokud to byl Debian nebo to byl byla Fedora nebo něco jiného, tak používali Apt nebo Yum nebo nějaký jiný balíčkovací systém a nainstalovali mi tam to, co jsem já chtěl. Tady v Ansible jako je spousta modulů na balíčkování, kdy prostě máme modul Apt, máme modul Yum, ale je na vás, abyste si to takhle jako najednou udělali. Já třeba vím, že teď už s tím času je to zbytečná jako teda přehnaná optimalizace do cíle, protože nikdy nevíte, co vás čeká, jako ať dělat něco, jako si dělat práci jenom tím, že kdyby náhodou jsme chtěli na jeden systém nebo tak, které má cenu řešit. Jako, když to mám třeba všechno postavené na tom, že to je APT, ale kdyby jsme fakt někdy jeli na jiném systému, tak prostě si můžu napsat task, který bude normálně jméno, které nepovinné, to jenom kvůli tomu, aby byl vyskutně něco viděl, ale prostě zkouším tady nějaký příklad, tady vyloženě v tom systému nějaký shutdown, ale pouze v případě, že to bude pouštěno na stroji, který je z rodiny Debian. Toto Ansible OS Family, to je proměna, kterou za vás jako vygeneruje Ansible a jich je celá spousta, zase na ní stránka se dá najít jako celý set, co oni generují. A můžete si podmínkovat jednotlivé tásky, kdy se mají vykonat. A konkrétně to, že to podmínujete nějakým systémem, je celkem jako časté, pokud chcete cílit prostě na mašiny, které máte nějaké jako prostředí, kde se mění ty distribuce nějak hodně. A je to vlastně ta jedna z těch proměnek, která se získá v tom gathering facts? Jo. To je jedna z nich, že ona, ten gathering facts je, že si ponífá ty cílové mašiny, že s tím mění nějaké fakta a pak se tam může takhle pracovat dál. Stejně jako šablona se dá pracovat se smyčkama, a se smyčkama se dá pracovat i v těch playbookcích, kde tady je ukázka, že si můžete najednou vytvořit několik uživatelů. Jak se to pojmenujete, to je ten první řádek. Toto je modul user, kterému říkáte, chci vytvořit uživatele, ale neřeknete jakého, dáte tady proměnou item. A ta je dosazena automaticky díky tomuhle konstruktu, co následuje. Když řeknete, že with items a vyjmenujete nějaké hodnoty, tak on tam postupně dosazuje a volá tady tenhle ten příklad vlastně v tomhle případě dvakrát a říká, že chcete přidat uživatele, to je user 1, state present, to je ono, chci, aby tam ten uživatel, a patří do skupiny Linux. Pak těch parametrů může být jako spousta, zase byste se museli podívat do těch modulů, jako co to všechno umí. A tohle to je základní princip. A ty smyčky v tomto případě operují nad seznamem nějakým. A oni tam mají smyčky nad slovníkama, nad množenýma smyčkama, nebo můžete dva seznamy nějak prolnout a nad nima operovat. Myslím, že tam jsou nějaké lookupy nad file systémem, se nepletu.
Je tam celá stránka věnovaná vyloženým smyčkám, je tam několik jako ukázek, takže kdykoliv, nebo takhle, je to takový jakože best practice, pokud instalujete třeba balíčky. Jakože nemít tam pět tásků, kdy instalujete případně ten games, pak Vim, pak něco, ale mít jeden task a mít těch itemek třeba pět položit. On prostě bude tady na instaluju nezbytné balíčky. Handlery, to jsem vám říkal, že to tady jako tak nějak přeskočím, když jsem tady ukazoval ten playbook pro ten Engines. To bylo tohleto Notify a tady ten Handler. Handlery, není nic jiného, než skoro to samé jako tasky. Když definujete task, tak definujete nějakou posloupnost nějakých akcí, které se mají po sobě provádět. Handler je to samé, ale s tím rozdílem, že Handler má ten main povinný, a to jméno, které u něho uvedete, tak ho pak můžete uvést tady v nějakém konstruktu notify a tak řeknete co. A funguje to tak, že tasky se provádí sekvenčně a notify se jenom nějak zapamatuje. Tady prostě v tom kroku se říká, že se má vygenerovat konfigurace pro Apache, vznikne tam nějaká změna, možná nemusí, pokud to je na to druhé, ale každopádně, že se má upozornit, nebo má se dát vědět nějakému handleru, který se jmenuje restart Apache. A to je všechno. Pak to pokračuje dalším taskem a dalším. Ten handler se nevykoná. Teprve poté, až se všechny tasky provedou, úplně až tam není žádný jiný, tak pak se skočí na konstrukt handler a projíždí se tam. Hele, byl někdo, kdo by poslal zprávu restart Apache, a pokud kdokoliv poslal tuto zprávu, tak on to právě jednou tady ten restart provede. To znamená, i kdybych tady měl tasky, které by mi třeba restart Apache zavolali pětkrát, tak na konci se mi spustí jenom jednou. A je to jako typický úzký zprávy pro nějaké služby, které, když mějte konfigurát Apache, tak ho chcete někdy restartovat, jo? Nebo tak. Jsou to jako jakoby finalizační tasky, které nechcete, aby se prováděly v ten moment, ale protože víte, že, nebo předpokládáte, že možná za váma bude taky někdo do toho rýpat, do toho konfiguráku, nebo se možná změní ještě spousta dalších věcí, tak jenom řeknete, že prostě já jsem tam nějakou změnu udělal, tak to potom restartuji. A co třeba jsem se já vydrbal, tak jestli si pamatujete, jak jsem tady poušel ty ad hoc příkazy, jak si najdem. Pojďme ještě takovou zvědavostní otázku. Říkej zvědavostní otázku. Je tam, ono se to provádí i v nějakém kontextu, že v tom handleru potom zjistím, kdo to volá, nebo... Ne. To je jenom vyloženě zpráva ve startní mě, a pokud jako ta zpráva vznikla, tak on to potom jako zpracuje. Když jsem tady vpustil, jsem si tady našel nějaký příkaz, co si pouštěli, tady byl ten Ansible, adresovali jsme remote box a chtěli jsme na něho instalovat Nginx a odpověď je, buď klidný, všechno je v pohodě, Nginx už tam dávno je a change je false. A to je jako důležité. Když bych tady znovu vygeneroval konfigurát, ale nevyskytala by se v něm změna, tak on ten notify nepošle a on to potom nerestartne. Jo? A je to jako logické. Proč bys měl restartovat Engines, když vlastně to, na čem on závisí, se nezměnilo. Takže je to taková jakože úspora nějaká, ale jako já jsem se na tom vydrbal, protože... Třeba si někde aktualizoval kód. Já jsem aktualizoval něco jiného, možná kód, asi kód jsem aktualizoval, ne Engines, neměl jsem to u kódu, já jsem to jenom u toho konfigurátu, já jsem se rozčiloval, jakože to tam není, a bylo to tím, že jsem neměl u kódu, jakože se má restartovat Apache. Jo? Tak na to bacha. Potom strašně zase úspěšný pattern je ty inkludy. Když napíšete nějakou znovu použitelnou část, tak prostě nemusíte ji znovu a znovu jako vytvořit, bude tam mít víc než jeden playbook a chcete tam znovu použít, tak prostě jenom inkludnete, dáte si nějaký adresář, typicky jako task, a inkludnete tam prostě nějakou funkcionalitu. A co je úplně boží, je, že úplně přirozeně vás napadne, kdyby to šlo ještě parametrizovat nějak zvenku. No to jde právě, tady se dají uvést ty proměny a tak to funguje. Já jsem úplně z toho hotový. A to potom se ještě dostanu dál, funguje ještě jako na dalších úrovních. Ale třeba s tímhle tím způsobem, my tam máme nějaký task, který provádí změnu v DNSka a mám ho zaparametrizovaný, že prostě vždycky v tom kontextu, kterém ho chci použít, tak mu tam jenom doplním ty proměny a ta sekvence se tam provede, tam je nějaký dva nebo tři kroky. Ono se vždycky provede, ale variabilní podle toho, co já mu řeknu. To je takové silné. Tagování je taky výborná věc. Když začnete psát nějaký playbook,
tak to potom skončí tím, že budete mít kilometr dlouhý playbook. To vás jako určitě jako potká. Ono totiž ty věci, které vypadají hrozně duše, tak jsou většinou jako potom hodně složité, protože tam musíte řešit ty drobnosti, ty detaily, a on není jeden, ale jich je třeba 10 nebo 20, že, těch detailů. A to naroste. A když byste potom potřebovali, kdyby v rámci vašeho playbooku bylo třeba vystavení mašiny, nainstalování, nakonfigurování, deploy, restart služeb, a pustíte to poprvé, tak je to v pohodě. To se nic neděje. Ale když to po druhé, spousta věcí vám skončí zeleně, že se mi change false, to už tam je, to nemusím dělat. Ale on to provádí a má si nějakou režii. Tak si uvědomíte, že by pro vás bylo jako fakt užitečné, kdyby jenom subset těch posloupností jste měli možnost nějak spustit. Jako třeba v prostředku dva tásky a jinak nic. A k tomu slouží tásky. Vy si každý z nich, teda tásky, k tomu slouží tagy. Vy si každý task můžete označit tagama, v tomhle případě packages. A potom, když pouštíte playbook, tak tady dáte nepovinný parametr tag, ve kterém řeknete, že pustí jenom ty tásky, které jsou otagované těma dvěma věcmi. A on to jede, všechno přeskakuje a spustí fakt jenom ty věci, které jsou takhle označené. A zase jsem se na to vydrbal, protože ve chvíli, kdy neoznačíte nějaký task tagem, necháte ho volně a takhle si explicitně zaadresujete, že se tam mít třeba configuration nebo packages, samozřejmě on jde jenom po těch, které jsou takhle označené. A já jsem si myslel, že když ten task jako není označený ničím, tak se pustí vždycky a to není pravda. Takže když chcete mít něco, tak měla začnete používat tagy a máte tam task, který by se měl pouštět skoro za každých okolností nebo ve většině případů, tak vám nezbývá nic jiného, než ho otagovat vším tím možným, co to jde. To prostě nějak jinak nejde obejít. A možná jsem to jenom já, takže to nějak pochopím. Tohle to je zrovna ten getter facts, kdy na začátku playbooku stačí přidat tohleto a je klid. A dává to třeba, u nás to dávalo smysl, že to jsem ještě neříkal, že jak je ten inventář, ten seznam strojů, se kterým já komunikuju, tak to je nějaká prostě fakt textový soubor s jednoduchou syntaxí, kde máte uvedené, s čím vlastně chcete jako pracovat. Jenže když potom jdete na Amazon, tak tam není žádná jistota, tam není žádná pevná půda. Jako, tam je to všechno jako dynamické, tam stroj, který běžel včera, dneska už neběží. Jako, tam je to jako hrozně velké peklo. A ty inventáře můžou být i dynamické. Vy můžete jako inventář odkázat na nějaký spustitelný skript, který vrátí JSON v nějaké struktuře a on potom jako nad tím pracuje. Takže konkrétně u nás to funguje tak, že já nemám inventář jako nějaký soubor, ale já jako inventář uvádím soubor EC2 PI, který jako přes nějaké rozhraní Amazonu se nakonektí, zjistí, jaké stroje typu u nich máme a vrátí mi je v nějaké struktuře, rozdělené do nějaký skupin a teprve nad tím já pracuju. A třeba toto, ten getter facts, s tím jako nepřímo souvisí v tom, že tady je ještě navíc tyhle dva konstrukty. Tohle, kdybyste měli playbook, který by začíná takhle, tak on se provede v kontextu vašeho lokálního stroje, v kontextu tady tohohle notebooku. Vždycky, všechny ty příklady, které jsem já předtím ukazoval, tak vždycky říkali, hele, tady mám nějakou sekvenci a pust to na mašině, která se jmenuje remote 1 webbox, nebo třeba to nám měly ty laštany. Jo? Prostě pust se někde. Ale tohle to říká, nikam nechoď, pust se tady na tomhletom, v tomhle kontextu, když to pouští na této mašině, nedává vůbec žádný smysl, abych já zjišťoval nějaké parametry o nějakém ovládacím stroji, to není k ničemu, a on s tím strašně zrychlí. Jako, nepotřebuješ to vědět, je to ono rychlejší. A my to třeba používáme kvůli tomu, že máme playbook, přes který nahazujeme virtuální mašiny. My se spojíme s Amazonem a řekneme, hele, my chceme pustit dvě mašiny tohoto typu, jednu tohoto typu a třetí tohoto typu. A pouštíme to tady z tohoto stroje. A není to nic jiného, než jenom zaadresujeme nějaký nástroj, který Amazon používá. Mohli bychom udělat jako manuálně z příkazové řádky, ale prostě mám to v playbooku. A výsledkem toho provisioning playbooku je to, že ono velice rychle jako skončí, díky tomu, že neschání fakta a díky tomu, že ovládá nějaké API jako Amazonu. A jediné jeho výsledek je to, že v tu chvíli, kdy skončí, tak mi nabíhá 5 virtuálních mašin na Amazonu. Jo? Nic jiného v tom není. Což se potom hodí hnedka tady tahleta věc, že hnedka potom pouštím druhý skript, který tam už jako připravuje tu živnou půdu. On tam pouští ty balíčky, nainstaluje tam tohle, nakonfiguruje tam tohle. Jenže těm instancím chvíličku trvá, než oni najedou. Tam je
třeba minuta, nebo prostě tak, nebo třeba půl minuty, podle toho, jak ten stroj je silný, tak on tak rychle i najde. A můžeš si dát jako jeden z modulů je wait for, a ty můžeš říct, tak teď se zastav, a dokud prostě nebude na tom portu ten host, který jsem zacílil komunikovat, tak nic dál nedělej. A já tam třeba mám v playbooku, že čekej dokud na 22, nebo prostě na nějakém posunutém na SSHčku, dokud nedostanu nějakou odpověď, tak čekej. A on čeká, a ten stroj za půl minuty najede a hnedka potom se jako toho chytne a už tam instaluje ty věci. Že jsem to tam neměl a musel jsem čekat já. Tohle je lepší. No, a co je nejdůležitější? Jako, je dobré si prostě, kdyby vás to jako zaujalo a dávalo by vám to smysl nějak použít v kontextu té vaší práce, tak vás nemine to, se aspoň jako rámcově zorientovat v těch modulech, co tady mají. Protože ty moduly na tom to vždycky končí. Ať už máte to konstrukci, že to pouštíte z příkazové řádky nebo v playbooku, to je jedno. Vždycky skončíte tady, protože chcete dělat nějakou činnost. A ten best practice pro Ansible je ten, že byste si měli, pokud to je možné, najít konkrétní modul, který řeší vaši funkcionalitu. A teprve v druhé fázi, když to nenajdete, tak použijete shell, který to jako zavolá do systému normálně jako příkaz nějaký. A ten důvod, proč to hledat v prvořadě jako tady, ještě před tím shellem, je ten, že právě ty moduly mají pořešenou tu idempotentnost. Jako. Tam máte zajištěno to, že když prostě byste nějaký úkon zavolali vícekrát než jednou, tak v případě, že už to bylo provedeno, tak už to podruhé nevolá. A pokud je nějaká časová náročná operace, tak to je velice rychle přeskočeno a jde se dál. Když to, kdybyste skončili v shellu, že fakt jako jak kdyby na tu mašinu vlezete a zavoláte nějaký příkaz, tak pokud si to neochočíte, což taky je možné, ale v té základní formě vlastně máte shell a nějaký něco, co tam se má zavolat, tak on to dělá pokaždé. On to dělá furt a když tam budete potom v tom výstupu vidět žlutě, jakože to bylo provedeno, že to je challenge. Jako. Takže tohle vás nemine. Dohodoval jsem, prostě podívejte, zorientujte se, co to umí. A třeba Honzo, ty vole, tam jsou věci jako normálně, já jsem úplně šuměl. Tam je Django Manage, jako. Yeah. Já asi nikdy používat nebudu. Třeba to je jako, že když máte nějakou Django aplikaci, tak jako my jsme, nebo já jsem tam měl, že prostě si dojedu tu, zkusím ten shell, najdu si tu cestu a zkusím tam něco, a pak jsem normálně náhodou našel na to, že on to tady něco umí. Jenže on to je zase jenom subset, on tady umí příkaz jenom tyhle ty. Je to možné, ale jako myslím, že tady je nějaká výjimka, že může být nějaké další. Ale co jsem ještě chtěl říct, že třeba ono vás někdy ty moduly nespasí a stejně u toho všeho skončíte, protože prostě zjistíte, že ten modul umí jenom polovinu z toho, co potřebujete. Já nevím, jaká je situace, jako já jsem po tom rozhovoru s těma klukama, jsem měl pocit, že prostě ten salt je jako někde tady, ten Ansible někde tady. On má fakt hodně modulů a tak dále, ale vždycky to záleží na tom autoru, kdo to udělal. A třeba konkrétně, když jsem potřeboval řešit něco s DNS-kama na Amazonu, tak my tam máme takovou atypickou situaci, že máme produkční účet na Amazonu a vývojový účet na Amazonu. To jsou dvě oddělené věci. A máme zaregistrovanou nějakou naši pracovní doménu, která je pod produkčním účtem. A když já jsem hledal nějaké věci pod tím dev účtem, tak jsem potřeboval jako dynamicky nastavovat, že nějaká adresa, třeba dev, tečka, něco, mi vede na nějakou konkrétní IP adresu. Jakože jsem z development účtu chtěl spravovat doménu, která je registrovaná pod produkčním účtem. A to vám normálně Amazon přirozeně nedovolí. Ale dá se tam naklikat, že konkrétní objekt, v tomto případě teda ta DNS služba, půjde spravovat i tím development účtem, tam někde na úrovni prostě toho Amazonního rozhraní. To se tam naklika, to jde. A potom, když jsem skončil tady v Ansible, teda, že už to mám teda zprovozněné, že to teda můžu ovládat, tak jsem skončil s tím, že aby to takhle šlo, tak vy na Amazonu musíte uvádět nějaké dva klíče, nějaký privátní klíč, nějaký jako, ne privátní, no, jsou dva nějaké prostě, dva nějaké hashe, no, a navíc tam je token, který má nějakou časovou platnost a v případě těch sdílených objektů se musí uvádět i ten token. A to třeba ten modul pro DNSK neumožňoval. On tam prostě nebyl. Takže mi stejně nezbylo nic jiného, než skočit do toho shellu a volat jako manuálně tu AWS-kovou nějakou utilitu, která to dělá za mě a zaparametrizovat si ho. Takže jako modul je tady mrtě, 250 minimálně, je tady jako dost, typové jako případy to řeší, ale prostě někdy
to budete muset řešit tohle, anebo udělat ten pull request, no. Jako, nic jiného asi jako vás nepotká. Takže jenom jako to je poznámka k tomu, že prostě čeká, pokud vás to bude zajímat, tak vás čeká taková základní orientace v těch modulech. A co je úplně super zdroj, je přímo na stránkách oficiálně, oni mají repozitář na Gitu, Ansible Examples, ve kterém mají nějaké typové typové věci. No, viděl jsi to? Byl jsi tam? Díval ses? Jo. Jo. To právě jsem viděl typové programové skripty. Jo. Já jsem se třeba díval na ten WordPress Elixir, jsem říkal, jo, to je pohoda, ne? Však co WordPress potřebuje? MySQL, PHP, Apache. Ne, Engines. Hotovo. No, to jo. Tady, to se k tomu ještě dostalo nějaké role, co? A tady je mrtí nějakých věcí, která nevím, jestli to bylo u tohohle, ale to mě až potom jako napadlo, co oni tam všechno jako řeší. Jako, že jste čo? Templatech? To tak, ne? Já nevím, to bylo, ale jsem si říkal, to nemohu komoč, ještě jednou. A tam řeším nějaké uživatelé jako a tak, se říkal, to já řeším, no, to je v pohodě, všechno jde pod rutkem. No tady třeba jako takové jako niance, že tady prostě přidávají repozitáře, jako to vůbec jako nevím, co to je. Navíc to je myslím pro tu Fedoru, ne? No, jako mě to otevřelo oči a jako fakt ty příklady jsou dobré, protože uvidíte, jako, jak oni jako typově řeší nějaké příklady. Je to tady rozdílené vyloženě fakt jako nejtelní WordPressu, nějaké operace nad Windowsema, MongoDB databáze, tady Linux, Apache, MySQL, PHP, jak nakonfigurovat, tady nějakou javovskou bestii. Jako. Je to dobré, je to jako dobrý zdroj informací a zase takový use case, které můžete použít. A co se těch, co vás jako určitě potká v těch ukázkách, a čemu už mi jako nezbyla síla, aby já nějak jako rozpovídal víc, jsou role. Když máte ten playbook a máte tam tak klíčové slovo task, tak fakt jako jestli začnete dělat něco jako reálnějšího, tak těch tasků tam budete mít jako desítky. Bude to prostě strašně dlouhý seznam. A potom budete dělat jiný playbook a bude to zase samé, budou tam zase desítky tasků. A dřív nebo později si začnete všímat, že se vám to prolíná, že prostě neustále opakujete stejné a stejné věci dokola, akorát byste chtěli nějak zaparametrizovat a dali by se prostě nějak vyčlenit a používat znovu, nemusí se opakovat. Můžete si pomoci těma includama, ale ty role jsou asi lepší metodou. Role nejsou nic jiného, než nějaká definovaná adresářová struktura, kterou když se držíte a potom používáte nějakou zase syntaxi v tom playbooku, tak funguje podobně jako ty tasky. Toto je příklad zase z jejich strany. Je to další, takže to je tady na vyřádku. Představte si, že jste v adresáři, ze kterého spouštíte Ansible script. Tyhle ty dvě věci jsou inventáře pro ty cílové mašiny. To co jsme se bavili o YouTube. Tady je prostě definovaný set mašin pro produkci a definovaný set mašin pro stage, které potom, když spouštíte playbook nebo adhoc příkaz, dáváte za to minus i. Jo, to je prostě, že to mají tady. Pak jsou tady adresáře group vás a host vás. To je výborná věc. Když jsme se bavili o těch proměnných, tak vy si je můžete definovat ty proměny jednak v playbooku, v kontextu toho. Ad hoc příkazy, myslím, že máte taky možnost se zaparametrovat a zapadat nějaké příkazy dovnitř, do nějak, prostě tam to možná nedává smysl. Ne, tak to asi není. Ale v playbooku prostě máte vás, v inventáři máte možnost definovat proměnné pro nějaké skupiny a potom, když máte adresářové struktuře, tyhle ty adresáře, které se přesně takto jmenují. A potom máte pod adresář nebo vlastně jména souboru, které se jmenují jako vaše skupiny, nebo jako konkrétní stroj, tak on si ho automaticky vezme a vysusne si z něho ty proměny a prostě dá je zařadit do toho playbooku. To se může taky hodit, protože tam zase můžou se opakovat pro skupiny nějaké věci a možná vám bude dávat větší smysl to dávat sem, než do toho inventory file, protože by se tam možná zase opakovali nějaké věci mezi produkcí i stagem, neustále znovu. Potom tohle ten skript, ten Ansible playbook, který vlastně spouštíte, to je on. Co tam je navíc, je adresář rows, který má potom tuhletu strukturu. Na té první úrovni definujete ty role. Je tady role common, je tady role webtire, je tady role monitoring. A každá z těch rolí má potom zase ještě pod adresářem. A to je ten standard, kterou byste se měli držet. Jakože tasky, handlery, templatey, soubory, proměnné, defaultní hodnoty pro proměnné a nějaké meta informace.
A do těch adresářů potom umístujete normálně ty YAML soubory, ale už jenom fragmenty. V případě tasku to je to, že nemusíte uvádět, tady jak jsme měli třeba nemusíte tam uvádět jako host, teda. Vy tam uvedete jenom tohleto. Vy byste tam uvedli jenom tohle. Třeba. Když byste měli nějaký play nebo nějaký task, který by používal šablonu, tak nemusíte uvádět nějakou dlouhatánskou cestou. Můžete uvést jenom e-mail toho templatey a on si přirozeně šáhne, pokud ten task bude umístěný tady, tak on první, kam se bude dívat, tak se podívá sem. Stejně tak, když budete chtít nakopírovat nějaký soubor na nějakou vzdálenou, není to template, je to nějaký soubor, který tam chcete dostat, umístíte ho sem, tak potom z tasku řeknete copy src rovná se jenom jméno toho souboru a ono tam nakopíruje. Takže pracujete jakoby v kontextu nějaké role common a ta dělá nějaké operace. A když se takhle si rozdělíte ten projekt, když to nebudete mít dlouhatánský nějaký Ansible playbook, ve kterém máte spoustu tasků a rozdělíte se na role, tak potom v tom playbooku nebudete mít klíčové slovo task, ale budete tam mít roles a v ní budete mít jenom uvedené. Chci mít roli common, chci mít role web service. A on použije prostě, on spustí tasky z common a spustil by tasky z toho web type nebo z něčeho, co to máte uvedené. Takže je to nějaké jako strukturování kódu a vede to k tomu, že jste dělíte na nějaké menší celky, které jsou znovu použitelné. A jak jsem říkal, že jsem byl hotový z toho, že do include se dá připojit jako byty proměnné. Tak to samé platí i pro role. Takže vy si zase definujete nějakou obecnou funkcionalitu a můžete za ten common přidat zase nějaké syntaxi seznam proměnný, které on dosadí a ta role se bude podle nich chovat. Nebo můžete třeba tady na úrovni téhleté je otagovat. Všechno, co je v common, bude mít tak prostě nějaký deploy, ale v jiném playbooku řeknete, že to bude mít tak nějaký jiný. A ten, který mu tam zadáte explicitně, tak on ho přidá k tomu, co už v té roli můžete mít definováno předtím, jo? To jenom jako přídavek. Takže role, to je to, co najdete bohatě tady na těch příkladech. Můžu otázku? Ano. Náhodou čirou, když říkáš takhle to prostě parametrizování deputativů a tak dále, že byste někde, jestli by si to mohl třeba parametrizovat, že něco pustíš s nějakým sudem nebo s nějakým sudovým zrámu, něco s nějakým jiným? Jenom náhodou. Sudo můžeš 100% definovat na úrovni tasku, to jo. A úrovni? Úrovni taky, ale mě jde o to, že bych právě přepoužil něco. Jakoby určitě to můžeš definovat v tom playbooku a na těch různých úrovních. To 100% můžeš. Ale jestli právě, když potom děláš nějaký learning group, nebo něco, něco toho, že bych mohl nechal, tak právě, že bych chtěl třeba že znovu použít nějakou funkcionalitu, ale pustit tím prostě pod, v rámci toho linku pod jiným linkem třeba. To si nejsem jistý, tyvo. Tady můžu... Ale jsou už neproměný totiž, no, nebo no. OK, já jsem se k tomu zeptal, jestli náhodou dostal to nevím. Ne, tohle si jako dlouhý neřešil. Tady co je ten typický ten je, že tady fakt jako inkluzuješ jako role nějaké, a tady už je trošku složitý, taková škarečí syntaxe. No to je JSON. No, tady prostě posíláš ty proměnné a parametrizuješ se po stejnou roli, ale se s jinýma těma. Můžeš tady přijat divé, můžeš přijat podmínku. A to by možná stalo za vyzkoušení, když tady dáš sudo true, možná, že to bude fungovat. Jo, že tam můžeš dát i podmínku, to znamená, že bys tam, že tam pravděpodobně můžeš dát i ostatní věci. No. Díky, no, super, no. Super. Jo, je to. Tady vím, že takový ten škaredší, jako ta škaredší syntaxe, který už tady se musí používat ty složené závody, ona se používá, když používáš něco jiného než stringy. Když tady třeba máš list, tak to už musíš. Prostě a nemůžeš to potom... No a ty to musíš dělat na druhý zřádku, to je jenom to má na jednu zřádku. Zřádku možná můžeš, kdybych to chtěl online, tak ale nemůžeš, to ono mi nepoznám. Já si myslím, že to je jenom kvůli tomu, že to má jakoby na jeden zřádek. Tak říkám, když to je online, tak to musíš použít tady už škaredost, ale myslím, když to rozdělíš jako do víc těch, tak to je zase tak pěkně, jako to bylo posazené. No, super, děkuju, vidíš. Všechno už je. Máš nějaké poznámky? Kolik je hodin? To je tak akorát. Michal, musím se zeptat, ty jsi před nějakou dobou měl přednášku na ten Docker.
že to, že ty věci neděláš jako na tom fyzickém železe, ale máš je v nějakém kontejneru. No. Tak to jste jako opustili, nebo jak to zapadá? Jak to zapadá jako tady tohle no, z, do sebe? Vidíš toho, co na to je? Tyjo, to je hrůza. No dívej, teďkom to máme tak, my Docker používáme. My třeba teďkom, jako co máme, tak produční servy jedou na nějakém kódu, který dva roky, ne na kódu, ale na té infrastruktuře, která vznikala, tak to je takhle zhruba dva a půl roku staré, a spravujeme to pořád šéfem. A to je typická jako věc, že máme několik strojů, jsou tam nějaké Linuxové distribuce, instalujeme na ní balíčky, kód, dáme nějaké role, propojujeme se sebou, konfigurujeme. A token toho na devel účtu chystáme jakoby novou, nějakou konstelaci, se kterou je strašné trápení a pořád to nemáme jako ve stavu, kdy to je jako dobré. A tam máme úplně jako, tam jsme hrozně jako, jak se říká těm hodcům? Hipstři. Tam jsme strašně hipstři. Protože tam máme... Protože tam máme... Na Amazonu máme cluster CoreOS Machine a současně máme takový hybrid. Máme tak CoreOS Machine a máme tam Ubuntu. CoreOS, já jsem to vzpomínal, která s těma dokrama, jestli to pamatuješ, CoreOS je jako úplně psycho, no. To je prostě systém, který se zhlídnul v tom, jak Chrome aktualizuje prohlížeče všude na netu, takže on ti automaticky se neustále jako upgradeuje a není děravý a poskytuje ti jenom nějakou základní funkcionalitu na to, aby si na ní mohl provozovat kontejnery a máš tam nad tím nástroje, že můžeš spravovat cluster CoreOS Machine přes nějaké rozhraní. Není to jako soustředěné do jednoho stroje, ale tváří se to jako, že to je prostě sada strojů. A když třeba řekneš, že se zkusí nějakou službu, tak ty nikdy neví, na kterém z těch strojů to skončí, jasný. Ale máš máš v uvozovkách jistotu, že se to někde jako zkusí. Takže tolik jako ke CoreOS. A třeba konkrétně s Ansiblem byl zásadní problém ten, že na těch CoreOS mašinách prostě není Python. Tam máš jenom úplně nějaký subset, nějaký základní příklad. Co, ale hůř, tam není žádný balíčkovací systém. Tam není balíčkovací systém, to bylo první, co jsem dělal. CoreOS jsem zkusil, že je, to je dobré, a potom když jsem sám. Není. Jum? Není. Google. Já jsem se na to díval, tak to šílené v tom, v podstatě i ten Python, když jsem se dělal nějaké krásky spouští skrz ty jednotlivé. Tokry, no. A tak to dělá Lukáš, tak říkaj. Ne, no jako, ano. Když se chceš dostat Ansiblem na CoreOS mašinu, tak? Když se chceš dostat na CoreOS mašinu a ovládat něco na ní Ansiblem, to znamená typicky pro náš úzky, že to jakoby pouští do Docker kontejnery, tak musíš dělat to, co jsem říkal tobě, že RAW modulem se nakonektíš na jednu nebo na všechny ty mašiny toho CoreOS clusteru, tam si stáhneš nějakou portable verzi Python interpretu a tam používá nějaký PyPy, nevím se kvého. To se rozbalí na nějakou cestu. Pak u sebe v tom Ansible mám změněnou cestu jakoby na těch remote mašinách, kde má hledat ten Python. A v tu chvíli už mi fungují normálně Ansible příkazy, moduly, všechny tyhle ty věci. A pak ještě děláme to, že v tom kontejneru a já s tím jako já nespouštím přímo Docker kontejnery na té mašině, ale spouštím právě přes to rozhraní, přes ten fleet v nějakých textových souborech je popsané, jak se teda má zaparametrizovat ten Docker kontejner. Ale myslím si, že by šlo asi ještě, určitě tam je, s tím Dockerem je takové psycho, že když ho máš nainstalovaný na nějakém systému, tak ono komunikuje, to je nějaký demo, který komunikuje přes socket. Prostě máš nějakou command line utilitu, kterou ty říkáš spust mi kontejner, teďko mám nějak dovedeš nějakému jménu, ono spustí a on komunikuje přes socket prostě s tím démonem, se postará o to, aby to je jeho, které tam nasází si několik tics nějakých kontejnerů a nějak to funguje. A co je psycho, je, že ty můžeš spustit kontejner, do kterého nazdílíš ten socket z matky. A ty potom zevnitř z toho dokru máš přístup k té matce a můžeš zevnitř spouštět jakoby paralelně s tím dokrem, který tam je, jako další, jako víš. Nebo sám sebe zabít. Samozřejmě, že v tom dokru můžeš spouštět další dokr, který je zase nazvíš tam ten socket jako ten zevnitř, jako a tady si to můžeš jako do nekonečna. Ale myslím si, že by šla i varianta, že bychom měli nějaký speciální kontejner, ve kterém by bylo rozjetý Ansible. A tam, na kterém jsme nakonektili a na to, že bychom měli nazdílený ten socket, tak bychom potom byli schopni ovládat ty věci na matce. Takže těch cest asi existuje více. CoreOS má totiž ještě jednu věc, ale mu říkají CoreOS Overlay,
A to je, nebo já nevím, buď Overlay, a buď Toon Boxu, no tak nějak. A to je v podstatě jenom jakoby trochu chytřejší, nebo trochu víc uživatelsky příjemné, to, že zavoláš, nakonec na tu mašinu z toho Torres a řekneš, já nevím, blablabla, Overlay, něco, a on, co on udělá, neudělá nic jiného, než vleze na ten Docker Hub, stáhne z něho image, tuším Fedory, nebo něčeho takového, a rozjede ti jakoby command lineu v tom kontejneru, ze které tak pak jako zase můžeš dělat nějaké věci. Ale hej, a to je základní princip. Prostě CoreOS je o tom, že to je jenom podhoubí, to je prostě dobře hnojená půda pro to, aby na tom jeli do kontejnery z Dockeru. A když prostě cokoliv ti tam chybí, cokoliv nenajdeš prostě v CoreOS, tak co? Tak si pusť kontejner s tím, co prostě potřebuješ. Jako. My jsme takhle třeba s Vojtou ze začátku jsme tam měli rozjetý nějaký kontejner s Redisem a nevěděli jsme, jestli to funguje. Tak Vojto říkal, pustíme druhý kontejner, v něm je ta příkazová, ten příkazový, že Redis command line interface, v tom to pustil, přikonektil se na ten, který už běžel, zkoušel, že to jede. No, pojďme dál. Tak jako já jsem to dělal, já jsem něco podobného dělal, když jsem zase dělal takový, že jsem přesunul svůj desktop do toho, do těch dokrů. To znamená, že jsem si třeba odinstaloval ten systém Postgre úplně. To je to žádné. A tak prostě mi Postgre neběží kontejner a samozřejmě k němu nemám žádnou command line novou, kterou by ho mohl ovládat. Tak jsem prostě spustil Docker, ve kterém kluču mám. A alternativou je, že se můžeš jako i moutnout, jako, nebo můžeš se dostat jako do místa kontejneru, buď to přes SSH, když tam rozjedeš, anebo tam je nějaký ten NS center, je tam nějaká alternativní způsoba, že prostě když jede nějaký kontejner, tak ty máš jako možnost, jak se do něho dostat, ale je to už, je to jiné prostě, když máš expandnuté proměnné, když spustíš kontejner s nějakýma parametrama a dáš mu do systémových proměnných nějaké data, tak když se na něm nakonektíš potom z boku nějak, tak je nevidíš, tyhle typy, jak kdyby nová sešna, nebo já nevím, k tomu říkáš. Dobře, no a tak jako zpátky k té otázce, to znamená jako Ansiblem prostě nahodíš mašinu a pak do ní nahodíš Docker a tím skončil, nebo s ním budete dělat něco víc? Teďkom jako ten Ansible, jinak my tu infrastrukturu nemáme čistě dokrovou, čistě Ubuntu, my máme hybrid, my prostě některé mašiny máme klasicky, některé máme jako na tom CoreOS a jsou kontejnery. A teďkom, co my řešíme je, umět to nahodit, jako celé to podpojovat, umět tam deployovat a dělat tam nějaké zásahy prostě záchodu, jako třeba aktualizovat nějaké load balancery nějak manuálně nebo něco takového. A záleží, kam to sklouzne, no. Prostě třeba ty load balancery řešíme zrovna na fyzické distribuci. Takže kdyby tomu jako... No, ale pořád to dává smysl, protože pořád těch úkonů, které, když to chceš jako podpojovat mezi sebou, navíc my máme jako těch, my tomu říkáme klastry, kdy to je nějaká skupina těch CoreOS mašin a nějakých těch klasických a plní nějakou funkcionalitu, tak my máme minimálně vždycky dvě, tak potřebuješ to potom nějak mezi sebou ještě koordinovat, pořád pro ten Ansible tam je prostor. Jako. Jo, a není jako provider, nebo ne, jako myslíš, že nebude Amazon, prostě, že řekneš, jako chci podhoubí pro, já nevím, 50 dokrů, nebo tak něco. Potom jako týdnu všetím... bude. Potom týdnu zrovna tenhle týden probíhá reinvent, nebo jak oni tomu říkají, té akci. Amazon má teď takovou nějakou, nevím, jakou pravidelnosti, ale dělají nějaké konference, která se týká jako těch amazonních věcí. A tenhle týden mají oznámit nějakou revoluční změnu v vztahu do kru. A což se mi, já nevím, já se na to těším, protože pokud nám to vyřeší problém jako s CoreOS, tak možná to bude pro nás jako výhoda. No. Každopádně už teď vím, že oni mají nějakou službu, kde můžeš jet jeden ten kontejner. Jenom jeden? No. Je mají nějak, a nějak tomu říkají. Já si pamatuju, že to je něco takového, jak je Heroku nebo něco takového, ale jedeš tam, jedeš vždycky jenom jeden kontejner, že asi musíš mít víc těch služeb. A nemyslíš nějaký ten Elastic Beanstalk? Jo, to je myslím, že jo. A to nic jiného? A to... Je to sice něco jiného, ale na druhou stranu jako je to vlastně ono, že jo? Jakoby použíš tam ty jednotlivé konkrétní něco, a nejsou to asi dokry. Ale jo, je tam dobrý provider, ale je to tak, že nemůžeš mít jako sadu 4 kontejnerů nebo tak, ale že tam je jenom jeden. Opak musíš si nahodit něco znovu na všem distanci. Tak bych řekl, ještě důležité je to, co člověk tam pouští, že třeba kdyby jsme měli jenom jako obyčejný web, tak třeba u toho webu prostě tam využijeme třeba Amazonní load balancer, že doména půjde na ten load balancer a potom prostě, když máme ten CoreOS cluster, tak kde jsou třeba 3 mašiny, tak jedno, kde se to jako pustí ten web, ten kontejner, nakonec se to na ten load balancer a
jede to tak, že prostě se dá třeba takhle využít jako nějaký hostování těch Docker kontejnerů jenom. Jako cokoliv, co to prostě umí hostovat a rozřídit. Ale my tam třeba máme jako ty zařízení, ty krabičky, jako fyzický hardware, který je primitivní a nemá DNS, takže on má napevno zadanou IP adresu, na kterou komunikuje. Takže my potřebujeme prostě u toho Amazonu mít jako na nějakým stroji přiřazenou tu IP adresu a na tom stroji prostě musím být jako náš load balancer, můžeme využít ten jejich, který nejde jako přiřadit na IP adresu. Takže potřebujeme tam mít jako ten stroj fyzický, jako nainstalovaný, který dělá load balancer potom tomu klastru, kde už se to prostě nahazuje tím fleetem, prostě jak se tomu zlíbí a jenom se tam prostě musíme vyřešit, aby se to nakonektilo do toho load balanceru, ale u nás je takový, že prostě potřebujeme část mít jako když klasicky tím Ansiblem nahazený a instalovaný a část nám prostě potom ty aplikace běží v těch dokterech. Tak to dává smysl. No, že takhle to prostě, ta naše situace taky hybrid. Jako nejsme fundamentalisti, ne, vůbec ne. Ale jinak si toho, jestli třeba jak jsi jako jenom zmiňoval, že přesně kdyby to byl web, jo, tak ono, i když je to web, což třeba jsou jakoby moje většina věcí, o který se starám, tak i na tom AWS my sice používáme třeba jich, jakoby ELB, čeká vlastně cloud balancery. A já si třeba myslím, že, nebo už jsme to možná říkali jistrát, že ELB jakoby je jedna z mála jako profile feature prostě AWS. To je to jakoby super služba a dobrý. Ale stejně zatím ELB, to ELB máme napojitěný na půl Nginxu. Mm-hmm. Protože prostě to ELB sice dělá něco, dělá to dobře, ale dělá jenom to a prostě třeba když ti prostě pod ním nějaký ten jeden worker chcípne, tak se s ním prostě vyrovnává blbě. Takže my máme pod tím ještě prostě půl Nginxu. A pod tím teprve půl jakoby těch webových aplikačních serverů, v našem případě kvůli životu. Ale prostě jako ten load balancing, jakoby řeší až ty Nginxy, nebo takový ten hodně chytrý load balancing. Takže ten tupý load balancing a potom třeba takový ty, já nevím, oni mají tam udělaný jako tu round robin DNS prostě na to LBčko, takže opravdu jako vlastně furt prostě nespadne, pokud se jim něco hodně rozbije. My jsme měli dva problémy s tím ELB. Jeden byl ten, že my prostě máme ne hostname, ale fakt IP adresu, kvůli tomu, že ty krabičky, které posílají data toho měření v jiné domácnosti, tak oni nemají jako DNS, to tam je IP adresa. Tam je a ELB nejde napojit na IP adresu, jenom na hostname. To měli první problém. A druhý problém souvisí s těma dokrama a CoreOS bylo to, že pro nás bylo pohodlnější. My nastatujeme služby a když nastatujeme nějakou službu, nějakou webovou, tak ona najede a Docker automaticky přiřadí nějaký port. Ale my nevíme, on je v nějakém rozsahu 49 000 až skoro 50 nebo tak nějak. A když definuješ ELBčko, tak musíš mu říct, že on teda bude brát nějaký trafik a bude ho někam posílat. Ale nejde dynamicky definovat kam a my to, a to pro nás je to dynamický parametr, že prostě to se neustále mění. Pokaždé spustíme nějakou službu, v našem případě webová aplikace, tak dáváme tomu CoreOS volnost pusto, jako, a to pustí někde, jako, a dá tomu nějaký port, ale my ho dopředu neznáme. A to je přesně ono, to je přesně ono toho, že takže my prostě jakoby musíme to řešit vlastní nějakou silou. To no. ELBčko, jakoby, a v vašem případě bohužel, už teda samozřejmě, když prostě, že potřebuješ IP adresu, ale kdyby si řekne to, proto nepotřeboval, tak prostě sice jakoby super, je to takový super elastický load balancer, za který platíš málo peněz a on vlastně jakoby funguje, když na něj napojíš nějakou DNS, nějaký prostě záznam. Ale pak, pokud tam chceš jako něco chytřejšího zatím, tak si to prostě udělat samozřejmě. Hej, díky. Já jenom jsem tady dovedl, že i Docker, i na Docker Ansible pamatuje. To znamená, že se podíváme, to vůbec jsem nikdy neviděl. A musím to ukončit, teď bude následovat Petr, tak já už to tady uputnu a nachystám jeho prezentaci, takže jestli se chcete vyčůrat, tak běžte. A hned má 2 minut.